Ty jsi taky už to přeorientoval na ty, Hele, na... Wolfe, jestli se chceš koukat, tak je to na YouTube u mě. Počkej, co to je, to jako nějaké placené, že to je, jestli se chci koukat nebo co, tak jako, the fuck? Ne, já můžu teďka zaplatit. streamuje tu kampaň, jak hrajeme ten Minecraft, nebo něco Vy jako. hrajete Minecraft spolu, nebo? No, přesně. Se pojď koukat. Jo. Akorát vidím, že hrajeme R6, já jsem to neupravil do píče. No, to kdybys viděl, to bys umřel smíchy. Tak počkej na mě, já ještě to musím nastavit. To jak pláči. To věřím. Za mě asi už hraje bot, co? Halo? Ano. Za mě už asi hraje bot, co? Ano. Skvělý. Hoši, to je masakr, nic mi zjel někdy kapitán, vole. To je v pohodě, vole. Co se stane? Vampíre. Co je? Co jsem ti udělal tak hrozného? Počkej, ještě nikam že jsem si nechod, jo, zasloužil ještě to tohle. resetnem, protože já nic nevidím, že jo. What am I done to you, my son, jako. What have I ever done do to you, nemyslíš, jako. Mother, kurva, fix, hajzo. It's easy, you know. Francis, fuck your fire, ok. Mena, tak kdy se usadíš, tell me. Mena, až na to nastane správný čas, you know. A to bude? Ta-ta-ta-da! Aha, já jsem to ještě nedohrál, jsem kus blbá, vole. Aha, pardon, cože jmena? Ještě raz, sorry. No, jo, tam se, to... jmena, když se usadíš. Jmena, až na to fakt bude správný čas, teď nemen. No. Francis, fuck your fire, okay. No, přesně. Nice, jsem tam aj slyšet. No Jestli tak jako... vůbec někdy. Ale jo, určitě, někdy jo. Ale jak říkám, teď jako fakt ještě není ten good time. No jo, to je takový ten problém nás, naší generace, že my si říkáme, až budu mít 100 000 plat, až budu mít 200 000 plat, a pak jako zjistíš na starý kolena, že vlastně jako už je pozdě cokoliv dělat a you are way too old on this. Jako. Je to možný. Nevím, jako já prostě nevím, no je to jako... Je to názor, že jo, nemusíš ho akceptovat. Nemusím, přesně tak, a jsem za to rád. To marec, ale jak mě prostě pošle do prdele, jako, ale to je fajn, jako. Ona víš, politika to tě naučí. No, to je pravda. No, soudruh no, naučil. Tak na co jsi čekal, jako, tell me. Ne, no, to je kampaň v Minecraftu prostě. No. To je vyloženě prostě pomsta, to jsem nechtěl pomstit něčím, něco jsem mu asi udělal hrozného. Počkej, proč co, komu? Asi vampírovi. Jak to jmena, prosím ti? Co ti nasral do seriálí, nebo? Donutil mě hrát tady Minecraft, tyhle kampaně. Počkej, to je jako opravdu? To je jako opravdu, no. Jmena, proč kresl jsi tak hluboko, jestli hraješ hru pro děti? Já nevím právě, já taky si říkám, jako, že jsem někde udělal chybu. No absolutně, mě na to jako udělalo víc lidí chybu v životě, ale tož to je extrém. Teďka, než bych hrál Duma, jo, tak tady hraju tady nějaký to, dětské ty. No pičoviny. Tak já si jen trochu musím postěžit, protože mě připadne jako pičovina, úplná. Tak si nestěžuj furt, vole, furt chceme stěžovat si věc, protože co tím vyřešíme, já si budu stěžovat, musíš dojít a říct tak, I wanna fuck right now. A je to. No, je to. Dostaneš facku a no, ok, tak asi nic. Text tak po 10 letech, tyhle. Náčku, jsi hrozně sexy. I čuráku, co z toho řekl mu facku, vole. No. Dobrý, tak nic, jo. Tak nic, tak jdeš prodat těžce pod rukou, jo, říkáš. No. Why not? Ještě jedna věc.
Jestli jsme tam všichni slyšet v pohodě. Jsem fakt skvěl, no, ok, tak asi nic. Tak, tak po 10 letech, tyhle. Náčku, jsi hrozně sexy. Jo, super. Skvělý. Skvělý, je to nastavený, můžem hrát. Jsi spokojený, Strajku? Ne. Výborně. Další otázky. A ty se užiješ, bude sranda. Prý, výborně, to je zmatý. Výborně. Daj, bič. Hej, konečně se tomu změnila i miniatura. Skvěle. Stejku, nemáš někoho v práci, komu bych to mohl poslat, ať se podívá, jak hraješ Minecraft? Ne. No jako jo, nikoho ti neřeknu, protože to by bylo trapný, jako. Hodně. Ne. Ale prosím tě. Slenderman. Už to neumíš hrát. Slenderman, no já nevím, jak vypadá tady Slenderman, no jako to je přece nefér. Nikdy neviděl toho, jak se jmenuje Smokera. Hunter je slime. Jockey je pavouk. To mě poser. Já mám chodem, kluci, jak mě slyšíte? Já mám ten mikrofon. Normálně. Úplně na hovno, potichu hrozně. Já vím, že je to potichu. No. Právě pár lidí mi říkalo, že se mě muselo stlumit a pár, že zesílit, tak já nevím, jestli je problém u nich nebo u mě. To bych chtěl malinko spíš u mě zesílit teda, jako bych si musel vybrat, tak... Jsi takovej, že prasíka slyším víc, tebe slyším jako míň. Hodně míň. Tak jsi mě zesílil, je to. Mám nový sluchátka, víš. No, já to znám. Všechno, všechno já jsem odradil ty svoje razen sluchat, mě to dvalo asi dva roky, takže to nejde to hned jen tak vyladit, no. To bylo vždycky, já, my tě neslyšíme, říkám, piče, mám nový sluchátka, ale ono to nefunguje, já, kurva, piče. Já doufám, že nedopadnu jak panda, ty vole. Pamatuješ si pandu? Jo. Hej, ten si koupil nový sluchátka za, myslím, 40 euro, nebo za kolik, ty vole, Charger? A za 40 euro nebo za kolik a zněli, jak kdyby si koupil z Teska za 50 korun, vole, sluchátka, doslova. Úplně rozjebaný mikrofon, víš co? A tady, asi dovnitř. Strajku. Tady, kde tady, jo, aha. No, tak tady tady nám. Tak prý asi do té budovy? Nebo jako tady je šipka na té budově, že tam máme jít? Vampíre. Toto aha. Byl vyloženě trest, jako. Hele, chtěl jsi hororovou mapu? Máš jí mít. No to je vyloženě horor, no, jako. Já jsem teda vážně nepočítal, jako. Tady po skodech nahoru. Já už jsem zažil nějaký špatný věci, ale teda toto je úplně nový level. Jo, by the way, tady je mrtvej ten, to jsou YouTubeři, myslím, měl jsem Minecraftový, vole, ty jejich skiny ve hře. Ty taky jdeš šíleně pomalu? Jo. Skeleton, skvělý. Nekeci. No, teď kde? Se mi líbí, že Creeper tady pomenu. A nemáš akorát tady skočit dolů, jakoby? Ne, já jsem i dolů. Nahoře. Actually, ale dobré textury těch zombíků. Ty skény vypadají dobře na těch zombíkách. A,
tady je asi healing. Zkus ten chleba na ten stůl. Kde sedí toho Jona? Jo? Jo. Ne, že by to vynulo nějak hodně, ale tak až nějaká kapka dobrá, že jo. Dal jsem to na pokrčilýho memotorem. To nevím, jestli byl úplně dobrý nápad. Můžem to snížit. Určitě. Jak prosím odpovídá jenom, aby se neřeklo, tyjo, to se mi líbí. Neví o čem mluví, ale určitě. Má to celé v piči, ale prostě. Tak chceš to snížit? Jsem tam něco nebo... řekne. Ne, jsem v klidu. Okay. Babiš, no. TNTčka, bo asi pipa. Je tady nějaký elik v tom, ale nevím, co to dělá. Zajímalo by někam jít teďka, asi do té budovy před náma. Kdo má v pátek večer se nudí natolik, aby sledoval kampaň... Ne? Výborně. Další otázky. Já to se užiješ. Bude sranda. Tady je výborně, to je zmi. Výborně. Daj, bič. Ty chlapci. Kamo, tak nevím. Já jsem za tebe jako. Jsem si to teďka pustil na chvilku a já se tam slyším úplně v pohodě, ty vole. To se bude pracovat. Prosím, uspíš, ne? Nespíš. Kde se ještě řekl? Ne. Dobře, domluveno, jo, ale to nebude slyším. Takže úplně v pohodě. Už jste doma? Aha. Ty tam napsal, co máš udělat, nebo za to přišel sám? Dobře. Jo, já jsem přišel sám. Dobře. A chce spojit mě, dobrý. No jasný, tak ale děkuji za to přijdu dneska, moc to pomohlo, děkuji pane. Říkám, co tady všechno děje? Dobře, rozumím, děkuji pane, děkuji a dobrou noc, mějte se. Zatím na své díky. Dobrý díky. Dobrou noc taky. Určitě budu. Určitě budu, díky. Mějte se. Naschle. Volá v pátek večer. Tak, budete v pohodě. Doma díky bohu. Zaměstnám si. Jistě. No ne? Sněm. Prasíku. Ano. Můžeš se podívat na ten můj stream a říct mi, jestli tam je audio v pohodě. Tady kamoš psal, že mě tam není skoro slyšet, když jsem si to pustil, tak se slyším, tak nevím, jestli je to jenom u mě. Počkej, chceš na Steamu? Wolfe? Ano. Chceš na Steamu? No ne, já jsem na Steamu na druhém, teďka sám kvůli tady té hře koupený. Je, já tak. Chceš na Steam druhý jméno. Já si to zapni a řekněme, jestli já jsem tam slyšet v pohodě, že já mám strach kvůli novému mikrofonu, jestli to tam vůbec snímá ten zvuk. No. Když jsem si to pustil já, tak jsem slyšet v klidu. Au. Ty
vole, jsem ten nadpis? Jak šede mohlo dát Minecraft, jste vole se Strikem a Wolfem. Tak to je chvíle. Jen tak jako bije a není Minecraft, ne? Potom, kurva, potom můžem dát, že nějakou hrovou mapu normální. To mě úplně nechutilo. The fuck, Strike, chtěl se horor, ne? No právě, to se ti podařilo, tě. Hoši, půjdu si na večer na něco dobrýho, mám hledat kráva, jo? Okay. Jdeš někam do restauračky? Asi jo, čověče. Nechceš nás pozvat? Tak dobrou chuť, mrave. Díky, bratři, možná se ještě vrátím, jo? Kdyby ne, tak hlavně se neopatrujte, chlapce, užívejte videohry, jo? Já bych spíš ty ženy, ale když už teda... Sežene na mena, seženu ti escort, jo? Dobrou. Čau. Za tím, čau. Kecá, nejde nikam na jídlo, sere na nás, už nás má plně zuby. Slyšel Minecraft tak. Přesně. No tady je healing u mě. Chceš, nechceš? Nechceš. Jo, jo. Černo ti to šlo nul. Chceš, nechceš. Přišel Louis a už to není, víš jak, vole. Zasraný nigger. Hej, streamuju. Hej, počkej, to je vlastně YouTube, vole, tady to říkat můžeš. A to není nic špatného. Hudba je moc slyšet. Tak. Kdo ti píše? V chatu, víš, tara, kamoška. Kamoška? Zadaná. No, co nezda. Pak se k nám přidá. Zadaná, tak to je dobrý. No. Pak se k nám přidá, prej. Ale počkej, co je tohle? Myslím, že jsou důle. Cesta, ne? Já chápu, že Minecraft je těžký strajku, ale nečekal jsem, že tak rychle chcípneš, no. To jsou ty stará léta, víš, jako. Tak když máš málo životu, tak se prostě zakop, víš jak? Sněz nějaký maso. Jasně, to funguje. Tady je u mě safe house. Jak jsi tam dostal? Naprosto netuším. Aha, dobrý, nezva. Nějakou cestou. Much better now, jako super. Běž do prdele. Děkuji. Dělej bíle, dělej si chvíli. Ach jo. Myslím, Mercela, že budu doma kolem... Kolik je hodin? 9. Že by mohla být za chvíli doma. Že by se pak přidala na další. Kolik hodin vůbec? 9. Devět, no právě to kolem 9. Let me patch you up, no. Hezky, pěkně. No, dostali jsme se někam do jeskyně. Výborně. Tak co, Strike, jak na tebe působí ta hororová atmosféra? Bacha na lávu, jo? Kdyby tady byl Enderman, nekoukej mu do očí. Co Enderman, ale bazilišek, ty. Ty pro mě není v kámen. Jaký bazil, co? Halo? Bazilišek. Hrál jsi někdy Minecraft, WTF? Ne, to je z Harryho Pottera, motherfucker. Ty nejsi správnej Harry Potter fanoušek, ty vůbec nevíš, si no. Kuřák. Už jsi viděl to? Oba dva díly Magic, jak se to jmenuje, kurva. No. Magická zvířata, a já nemám nic tady zprostě, já tady tady řekla zprostá slovka jako kurva tak. Však do píči, já jsem říkal, vole, jedno slovo, že máš vynechat. To ostatní říkat do píči může. Ale to, už jsi viděl ty magická zvířata, kde je najít, nebo jak se ta píči vynamená? Jo, ano, už viděl. Co říkáš na ten konec toho druhého dílu, kdy se odhalilo? Na druhým jsem byl vlastně s bývalkou. Já už jsem načal, A
Mně se to líbilo celkem, jo? A co říkáš? Na to, jak jsem byl celkem proti tomu, tak nakonec teda se mi to líbilo, no. A to pochopil jsi ten konec? Jak kdyby toho druhého dílu? Jakože co je vlastně zač, ten? No ten kluk je vlastně ten vyvolený, ne? Jako, co? No ale tak pochopil jsi jakože kdo je? Jakože jméno? Jako jak se jmenuje, že? Kdo to vlastně je ve skutečnosti? Já ti to nechci vyspoilerovat, jo? Ale jako jestli jsi to z toho pochopil. To je strýček Voldemort, ne? Ne. To není radlo. Tak přemýšlím, tak spoileru, já nevím. No... Grindelwald? Ne, vlastně ne, to je blbost, to byl ten Johnny Depp. Johnny Depp, no. Ale no. Ten kluk, kdo je ve skutečnosti? Přemýšlím, kurva. Ale už to nepamatuju úplně přesně, jakoby. No? Nevím, tak to se nechám to, podat. Ne, to by se za to mohl podívat znova, no. Jestli ti to nejde. Já se bude srát, že jsem to viděl s bývalkou. No, ten kluk by měl být bratr toho, že jo? Brumbála. Ten... Eberforce? Nejspíš. Mě říkal Wolf. Co já jsem z toho tak pochopil, tak já jsem to tam vůbec neviděl v tom. Ale co mě říká právě... Wolfie, tak by to měl být právě ten bratr toho. Já si spadnu, jo. Prej se tady nezachytáváš o ten, vole. Prej se tady nezachytáváš o Randpool, vole. To je blbost, protože Eberforce měl rodiče. A i s Brumbálem, to je blbost. A nějak jako už dlouho, že vlastně... Matka zemřela vlastně, až ji zabila ta její dcera při nějaké nehodě, při nějakým tom nevydařeným kouzle, to je blbost. Ne, tomu nevěřím, úplně docela, jakoby sorry. Teorie zajímavá, ale úplně si to nemyslím. Jak se ten kluk jmenoval, nevíš? Ach, ta paměť, no, přemýšlím. Credence. A ten Eberforce byl bratr Brumbála, takže to je blbost. Tomu nevěřím úplně. Toho kluka osloval Credence. Aurelius Dumbledore. Credence Barebone, ale kdy born Aurelius Dumbledore. No, myslím, že má to nějaký kecát, ten blbost. Jdeme normál, toto asi nedáme jakoby na 20, jako extra ne ve dvou. Já tam zkusím potom něco najít. Mě tak zajímalo, jestli to náhodou nevíš taky, víš co, protože já jsem, když jsem na to koukal, tak mě to tak nějak vůbec nedošlo, jako ta jeho identita, nebo kdo to vlastně je. No já myslím, že to je odhalený, že to je vidět, že to je hodně silnej mage, když jako tam zničil tu horu na tom konci, že jo, vole, nevím, co to tam vykásil za kouzlo, ale na tom konci, no ale proto tady může být ten Brumbálův bratr, protože ten jakoby nebyl úplně jakoby nejlepší kouzelník, co jako si pamatuju z knížek, tak jako ne, že... Ne, nejlepší, ale rozhodně nebude asi nejslabší. Brumbálově se samozřejmě převyšoval, že jo. Ale ti říkám, tak bratr Brumbála byl ten Aberforth. A Credence byl ten kluk, že to nemůže být jedna ta tvář postava, to pro ne, jako. No mně jde o to, že vlastně Brumbál má tu hulku, že jo, díky tomu byl vlastně ten nejmocnější čaroděj, že? Ale tady v tým Magic Beastu tam ještě tu hulku nemá, tak jakože, chápeš. Nebo, ne, nemá, tam ju má zatím ten, nemá. Že Grindelwald. Jo, to je pravda. A my má Grindelwald. S tím, že oni mají mezi sebou to magický pouto, že jo, takže ještě proti sobě ani nemůžou bojovat. No. Mě by to fakt zajímalo, víš co, tak jsem se chtěl zeptat, jestli to má dobu. Já myslím, že to bych chtěl spíš další díl, protože to je jakoby ještě jen tak. Ta trojka už je oznámená, kdy má být? 2 a 5. Nevím, já myslím, že jako o tom nevím zatím.
Ale ty že natočí, protože dvojka měla úspěch, co jsem tak jako slyšel, tak hlásili, že to mělo celkem úspěch. To mělo, že jo? Magic Beast je úspěšná série. Kurva, to je Vička? Ta slepice, to je Vička? Děláš si prdel? Dobrý, asi jsem našel spot, kam nemůže. Evidentně. No, asi umřela. Hele, někdo mě v chatu píše, jestli nechtěl bys někdy zahrát já s Tomíkem Left 4 Dead 2? Nechtěl bys někdy hrát já s Tomíkem Left 4 Dead 2? Asi to já tam nechápu, ale asi jestli bych nechtěl hrát s Tomíkem Left 4 Dead 2. Si můžeš zahrát, protože v tom nikdo nebrání. No, řekněme to takhle, s Tomíkem... Asi ne, no. Tak to bylo smutný, to bylo hodně smutný, stěr jak prase, ty lol. Tak až si bude chtít zahrát, tak by mě napsal, ne, ale... Blbý, když ti neodpovídá, tak to je asi těžký, no. Asi tak, jako když ten člověk ignoruje 99% zpráv, co mu kdo nikdy napíše. Je to těžký se s ním vůbec na něčem domluvit, no. Asi tak, no. Kurva, tady budem muset dopouchnout nějakou stěnu, ne? Nebo tam je prvá cesta? Ne, tady to je nějaké moc to... Hele, našel jsem, vole, redstone, ty kokot, našel jsem sand a našel jsem piča, vole, dildo. Co to bylo, vole, to byla část toho, vole. Nějaký páčky asi, vole. Hoho, amunition. Fuck me. Jakože chtěl bych už celkem jako zbraně jako... Hej, tady se něco skládá. Jak to tady uložím? Já nesnáším tady ty... gimický pičoviny. Vampire, slož to. To zvládneš, já ti věřím. Teď musíš jít k tomu. No jasně. A toto jako bylo všecko? Co to je za mod? Tohle co to je, tyjo? Tohle je jenom mapa. Deadcraft se to jmenuje. Na workshopu se to jmenuje Dead... Pičo, tank. Kde? Aha. Před tebou. Fuck me. Takový ten velký. No dobrý, tak to je fajn, no. To jsme mrtví asi, no? Jako já tady mám, vole, hordu zombíků, ty kouky. A dejme něco normálního, to je asi fakt jako moc hovorané. Takže říkáš, že Minecraft je na tebe těžkej strajku, jo? Jo, to prostě dávám, to je moc těžké. Jako něco jednoduššího, já už jsem starý na to. Co máš zajímavého za nějaký nový gadgety? Ty jsi to přežil? Přežil, no. Já už tady koukám na telefon a ty jsi to přežil. Jaký gadgety? Nějaký třeba bezdrátový reprák, něco takového máš? No, bezdrátový reprák mám, no. Jaký máš? Jebelo, myslím. A to bylo asi za 5000, červený. No typ, ale mě zajímá přímo typ, no, tak. Počkej, já ti to najdu. To seš ten správný, s tím se chci pobavit, no. Já jsem si chtěl koupit ten Extreme 2. Abych nemusel přepojovat repráky z kompu, vždycky prostě doplá, jako že jsem lejnej člověk, tak prostě do ovladače zapojím ten jebel a... Plejak podporuje bezdrátový ovlád ten zvuk. Jo. Musíš mít akorát, víš co, nějak jako on podporuje, ne všechny asi hraješ, zaživil jsem tě, ne asi všechny, jo. Ale ten jebel podporuje. Normálně to jsem to zapojil do ovladače a normálně to v klidu hraje a má to strašně dobrý zvuk. No právě, protože je bylko, já jsem si chtěl koupit vlastně Extreme 2, ale... A já mám asi 4, počkej. Já bych se tím musel podívat čemu na CZC, odkud jsem to koupil. No to bude Flip 4, jo, protože Extreme je, řada je Extreme 1 a Extreme 2, jako nic vyššího zatím není. Já, jako. já se ti podívám do toho, počkej, objednávky. No a... Nejbrž mě se teda líbí. Charge 3, mám 3. Je bylo Charge 3 červená. A JBLko má vlastně hrozně dobrý zvuk, takže bych chtěl, protože to musí to hrozně hezky hrajet. Ale teda taky je to masný jak svině, že jo, takže... Není to jak lepší, říkáš, ne? Jako 5 litrů, jakoby žádný problém, no. Asi 4, nějak 4 to stojí, já jsem to kupoval, myslím, ve stavě asi 30-40%, takže asi za dvojku, dva něco, no, jsem za to dával asi. A telefon jaký máš ještě? No, Xiaomi Redmi 5. Xiaomi, pět, jo.
Xiaomi, no. Já chodím, já jakože měl jsem 4 a teď mám 5. Jo. No a právě jsem koukal po tom Samsungu, samozřejmě S10, že jo? Pane Gurmán. A nevím, jestli jako počkat na 11 nebo si koupit 10. No, ale telefon je furt funguje, tak jako si říkám zas proč. V telefonu ti zas tak neporadím, já jsem zastánce toho, že jediné, co potřebuji, aby mi to rozjelo ten, aby mě to rozjelo, jak se to jmenuje, kurva, Clash of Royale? Clash Royale? Já jenom telefonu a nerovám, spíš na telefon fotím a... Ne, jako, říkám, jediné, co potřebuju na telefonu, já by to rozjelo Clash Royale, protože ten já už hraju asi 4 roky nebo 5, že? Co to je za hru, to ani neznám. Neznáš to, nedřeš to, jo? Prostě hrát, co mě baví okay. Na telefonu, jediná, dík za vysvětlení, když mám fakt práci, to váží, jako... To je tak všechno. Jde o to. Mám v práci čas, ale to bys neměl říkat na internetu. Jo, ty šéf přidá ještě víc práce, ty jo. Se může zkusit. Však, vole, teďka jsem dělal kámo a za mnou přišel normálně můj mistr. A že prej máme problém, jo. Máme tady menší takový problém, jsem se na něj koukal s čím a on no, s hodinama odpracovanýma. A já na něj tak koukám, jako dělal jsem málo, jako, nebo... No, jako kolik máte danej, jaký máte danej čas udělat prostě na té mašině, prostě jakože z práce, víš co, v hodinách. Aspoň pět hodin, víš co, tam mám prostě na té mašině, že prostě nejlíp 5 hodin odpracováno, jak kdyby v zakázkách. A na něj tak koukám, no. Jako jestli jsem dělal jako málo, on ne. Včera si udělal 9 a předčerejškem 8, jako možná trochu ubrat, ať to zase nepřeskočí, vejš. Ale já to chápu, protože když vlastně budeš tady v jakoby těch normy, budeš jakoby... Ne, jasný, že jo, ale já to neovlivním, já nevidím na ty časy těch zakázek, já jsem prostě dělal celý den prostě, chápeš, já jsem dělal normální zakázky. Ale tam jde problém o tom, že když máš nějaký zkušenosti, tak víš, jak můžeš prostě tu zakázku líp vyrobit a takhle, že jo. A já no, prostě jasný. Jsem tam měl zakázku 5 kusů. Kde bylo napsané SUA, SUB, že se to dělá nejdřív z jedné strany a potom to chytneš v měkkých čelistek a děláš to z druhé strany. Jenomže prostě, když už máš nějaké zkušenosti, tak jako já jsem tam viděl to, že to jde úplně v pohodě vyrobit z jedné strany. Jo, jako trošku složitěji, ale tady dolů strejku. Trochu složitěji, ale šlo to udělat z jedné strany, takže já jsem na zakázce, na kterou bylo 150 minut, nechal asi takových 40. Jo. Prostě jsem to spustil z jedné strany a jelikož že jo, prostě to, tak já jsem to prostě pustil na plný otáčky, že jo. Prostě jsem to pustil na plný otáčky a nechal jsem to jet a šel jsem si do pohodě sníst vole svačinu, vole toho prvního kusu. No. Prostě vole jeden kus měl asi 40-50 minut a bylo na to 150 minut, tak proto jsem tam udělal tolik, že jo. Jo, ty CNCčka to má budoucnost, to jsi vybral dobře, Joker. No, tady jsou to jsi vybral sakra dobře. Já si nestěžu. Až co by si stěžoval, jestli. Tohle je Scar, děláš si prdel. A co jinak, PlayStation 5 neplánuješ? Když už bez těch technologií? Ne. Jako měla spíš jako takový prostě věci, co použiju, ale hry už, jako PlayStation vůbec to jako, to tomu nikdo nedostane. No zase PlayStation, já zase PlayStation 4 primárně kupoval kvůli Bloodborne, když už jsme u toho. Já jsem si chtěl si koupit jako, jakoby přehrávač na Blu-rayka, ale pak jako... To by byl trochu drahý přehrávač na DVDčka, no, ale... Jako, no právě, no. Ale pak jsem tak nějak jakoby od toho ustoupil a říkal jsem si, že musím vyhazovat prachy, že jo. No to kašlu. Mám Blu-ray mechaniku v komplu a... Jasný. Když už něco koukám, tak prostě na komplu je to, no. GTAčko už ne, teďka jako hrávám ty generalsy trochu a nejbrž jsem viděl teďka nějaký ty, nebo ty previewy na Dooma Eternal, tak jsem začal hrát Dooma, jo, 2.16 a
To je tak všechno, no. Mě třeba málo single, ale... Na toho Duma se hodně těším. No, ten vypadá hodně dobře, no. To jako... bude dobré, no. A co Cyberpunk, kde to půjdeš, až bude? Ne, ne. Jak to? Úplně to není jakoby asi to, co bych chtěl, a nevím, no já jsem takový hodně prostě old school, no, takže to není úplně asi pro mě, jako. Jasný, jo. Ty skurvení buti se bugle. A samozřejmě vedou. Hlavně čas, že jo, no můj problém prostě je čas, že nemám čas na nic, na nic málo. Když hraju tady je pátek a hrál jsem akorát vlastně v pondělí, jsem se chvíli zapařil, nic moc jako velkýho, no. Playtime na Steamu za 2 týdny 2 hodiny, že jo, tak. Já mám taky málo těch hodin nahraných, se podívám schválně. Bum, 20 hodin. 50. Já málo, jasně. Pane Tuška. Mejval jsem 190. Pro mě tohle je málo. Ano, je pravda, že... Já jsem hrál ten Shadow of Mordor, že Midler, Shadow of Mordor. Ten si koupil, byl ve sleve, se všema DLCčkama za 10 Dček. Takže to není vůbec špatná hra. Má být DLCčku do metra nějaký. Jo? Tyjo, to bych si taky mohl zahrát s tím RTXkem, co? No. Co máš za grafiku, když teda říkáš, že jsem to XKem? 2070 super. Jo, to jsem to říkal, jo, jsem zapomněl. Jo. Jo, no tak to bylo celkem hezký. Ryzen, jo, 9. Ale fuj, AMDčko. Jo, ale. AMDčko. Hezky, ale, tady mám fuj. Topení na zimu, víš je. Já přímo to, ty. Přímo to psi koupil, to je odsavstvě. Musíš přemýšlet ekologicky, víš jak, nepotřebuji topec. Jasně, jasně, jo, tak jsem byl takový koupil. Hezky jsem si to dělal tady na stůl nahoru, víš co, hezky za monitor, vole, a mám tady prostě teplo, hezky, jo. To je blbec, jo. Zimně si to dám k nohám, vole. Jasně, aby ti nebyla zima, jde to úplně jasný, jo. Taková špina, stůl obalím, ne, slepica, motherfucker. Stůl obalím tím, že jo, vole dekou, aby to tam drželo to teplo. To je blbec, vole. Ale hlavně, že ušetřil, koupí si drahou grafiku jak svině. Ne, takhle, ale napracáku, já jsem za ten, ne, já jsem za ten komp dal málo, ale výkonově, jako... No, málo kolik, no tak přiznej se, schválně, kolik je to málo? Procák 10, grafika 15, s tím, že jsem koupil zdroják, s tím, že jsem koupil 16 GB RAM, teďka ty poslední generace, ramek, a koupil jsem novou case. To je actually všechno. Takže dohromady asi nějakých 30? 30, nevím, matematika je pozdě večer. Tak já jsem to taky nějak stejně počkej, zhruba. Tak počkej, já jsem tady měl, chvilku mě chraň, když už jsem tady měl to CZC, tak se ti můžu podívat, čemukoliv jsem za to dal. Já jsem šetřil na grafice hodně, že já mám tady 1060, kolikový tisíc, jo mám vlastně, jo 1060 mám, kecám, takže mám. Počkej, hele, tady. Jo vidíš, ještě monitor, ten k tomu musím započítat, takže 40. Ježiši Kriste, monitor tě stál 10? Jo, tak já mám 250 Hz, že? Šok, takový zvod prachy. Když už i v CS-ku cheatuješ, no tak to. What the fuck, necheatuju? Na co tam potřebuješ 250 Hz, ten monitor? Kámo, já asi cheatovat v CS-ku. Tady nahoru nebo dolů? Nahoru. Za koho mě máš strajku, já cheatovat? Co? Toto je co? Asi... No to hrvě zlepím, to je přesně jako... A nekonečná horda typu, ne? A jak se to pozná, že je nekonečná? A že by furt hrála hudba, ale jakož mám hudbu vypnut, no. Nějak se bojíš tak, ty, bych řekl. Tady to je slepá chodba, tady je jako nic. Tady. Asi. Druhá strana. Motherfucker. Jo, tady. A je tady i munice.
Jo, tady už půjdeme asi do toho, ne? Tady je portál do... Jak se dostanu nahoru? Tady je žebřík s Leponem. Aha, no, no. Fuck off. Slepon. Nějaký drzí, ne? Na to malého kluka. What the fuck? What the fuck? To já bych asi nemusel skákat, že? To není nejlepší nápad. Tady je portál, skákej. Kecáš. To je portál do pekla. Ne. Nevidíš ty oči? To je portál do pekla. Jsi nikdy neviděl Minecraft? Tá do toho Gedrakovi. Musíš tady skočit do ty. Ne. Šup? Co ne, to je lava. Kecale. Skoč. Ne. Dělej. Ne. Ty tam dostrkáme černocha. Nechce se mu tam, takže asi ví, proč tam nechce jít, jako. No, my potřebujeme to poslední oko, aby se to aktivovalo. A tady je šipka. Kdy dorazí Wolf, teď odešel. Vysral se na nás. Šel se radši najíst a dělat něco v pátek. A teď večer šel dělat něco actiony, protože jak se tomu nadává. A... Prosperujícího? Autoshot. Autolama. Prosperujícího? What the fuck? Co to máš za češtinu, tyjo? Já nevím. Čeština je bože. Čeština je OP, mě to je úplně jasně. Si užíváš horovou mapu strejku. Na ser. To je hrozný, ta grafika. Je to Minecraft. Tam je nějaký, schovaný creeper s očima. To byl Herobrine, no. To je hororová postava z Minecraftu. Mm-hmm. To je safe house, actually. Tady ho máš, pony krása. No, to mě asi nevyděsilo. To už možná, jo. Oh my god. Ne. A do toho Warcraftu Reforged bys nešel teda? Tak Vára bych si zahrál, ale říkal jsem. Četl jsem na to nějaký špatný recenze, já to nevím teda vůbec proč, ale... To je kvůli tomu, že to je prostě jenom předělaný Warcraft a není tam nic novýho. Nejspíš, nevím. Já jsem si to koupil a chci to prostě zahrát tu kampaň a pak to chci hrát prostě s klukama, že jo, prostě proti sobě. Tam je primárně prostě to, že to je prostě vovko, že jo, ten Warcraft, že jo, prostě v lepším kabátku a budou tam funkční servery a všechno tohle. Uvidíme. Tara ještě není online, nevím kde přijde, kdyby se přidal. Teďka jsme jakoby v pekle, jo. Když v pekle jsme každý den vlastně, když chodíš do práce, jo. Trvu ty vole. Takže kolik to má? To má snad 5? No, nevím, je to taky moc dlouhý se mně zdá na mě. Jako. Ne, víc, kurně. Tam není ukázaný ne. Ten začátek, to má... Protože teď jsme v kolikáty, teď jsme ve čtvrtý. Ve třetí. Mně to ukazuje třetí, že na ale tři. To vlevo to v tým dešti tak byla vlastně druhá, ne? Víš, tady ono left má základně max 5, ale je možný, že tohle má třeba 6, že jo, a prostě ten přeskočil zleva doprava. Ne, prosím. Ještě větší horor, než jsem očekával. Slyším toho. Tak. A, co vy, Bando? Čus, Oši, jaká? To stejné. Co jsi měl na večeru, přiznej se, lhá. Mena, takovou dietní dobrotu. Veggie burger, znáš to? Jmena, co to je? Veggie burger! Vegetariánský burger. To ti tam dali tu jeden plátek bulky, na to brambor a na to druhý plátek bulky. Ne, to je ale taková... Ale mrkev, která už umřela, kterou jsem to měl. Ty jsi měl ale mrkev, která umřela. Neměl jsi to maso, vole, v tom salátu zabalený.
Pánové, špeku se už jedni zasraní, ty vole, to je možné. Streku, to víš, ne, jak je ten burger, jak je to zabalený, to maso vegetariánské jenom v tom, vole, že tam nemáš bulku, ale to zabrali v salátu. To zní dobře. To prostě držíš, Vyši. Vole, salát v ruce a žereš to prostě, to se nedá Vyši, držet. Víte, co jsem objevil během toho prodeje, během toho roku? Nevím, co. Říkám si, to šolunárního roku, co byl teďka ten výprodej, ne? Tak jsem si koupil. Jsi si kupoval z hry, přiznej to. Jmena, ano, říkal jsem ti za 2000. Za 2000 jsem ti říkal. Měl jsem to je tank? To je tank? Jmena. Bratře, poslouchej mě. Tož, člověče, to mě nebudeš věřit. Normálně na Steamu je hra, kde si v koncentráku, jakože v nějakém filmu nebo něco, jakože nějaké to. A když si napíšeš jména normálně na Steamu Auschwitz, tak máš pozadí profilu. Já si nedělám prdel. No to ti pak zabanujou za oficiální pozadí, protože lol, jo? Tumor na ale jo, přesně tak, protože mě vampíry zabanovali za oficiální Steam avatar. Mě od podpora zrušila jedno pozadí a to napsala mi to upozornění, že používám sexuální obsah prostě na Steamu. S tím, že prostě to bylo pozadí z anime hry a byla tam actually prostě holka jakože oblečená, víš, jak normálně prostě anime holka, která byla oblečená, měla trochu větší věc. Proč ti nevěřím, jak tě znám, proč ti vůbec nevěřím tady v tomto? What the fuck? Prej, oblečená, kecale. Kámo, se podívej na můj Steam profil teďka. Jo, mimochodem teďka... Takový ty polnohé anime holky, ty jo, s kozama přidali na Steam. Je už konečně napadlo přidat 3D pozadí, že se ti to hejbe prostě. Jo, to jsi si kupoval za 5000 těch, za 5000, no se tam bylo těch bodů. Ale mně se líbilo to teďka během 700, toho... To stojí 700, během toho... Pozadí. Ale funguje ale, to ale, jenom během toho lunárního roku, no. No jasně, dokonce, do 27. myslím, března. A za 5000 bodů, tak máš ten zlatý, zlatý jméno s tím, že ten profil ti to udělá prostě takým zlatým rámečku celý. Jo. No, ale to jsem chtěl říct, že to... Že jména, já jsem tam našel normálně po haluzi hru a pozadí profilu normálně s Romelem. Tady jste řekl. Tady, no dík, to je popisek, tyjo, tady však jako. Nikdy jsi nehrál CSko, tamhle tady za tebou vpravo, vlevo. Jo, právě, no jako. Profesionální kolou, ty. Kde jsi? No tady, kde? No tady, jako. Tam. To je na facku zrovna, jako. Vlevo. Prostě. Jo, no, právě. Mother fucker. Reloading. Nikdy Mike 41 v chatu mi napsal, jestli se může zahrát s náma. Jako my si to asi máme volný, no. Ale už nechci jít Minecraft mapu. Dáme pak nějakou normální. Actually asi zpátky k tý láve, ale nevím kud má. Tady. Tady. Asi tady. No jo. Tady je rekt tank. Tady potřebujeme tu páčku asi získat. Hm? To vlastně nezaskočí, no. abych to zkusil. Do toho. No ne, ale jako jak sem chceš dostat, jako seriózně. Oběhneš to. Jak? Nevím, oběhneš to. Kurva to obíháš? Běžím dál? No. Běžím aha, tady jako. Jsem u toho. A je divný, to je špatné, to je bad for business. Prostě to neumíš rád, no? Já vím, v pořádku, další připomínky. Za tebou. Tady tu. Kde? Tam, hele, no, v packu zrovna. Tak, jsou zpátky, Boris, sorry, což je to? Olo jo, pohodě. A co paříte, kluci? Minecraft. Vampír mě tady trápí. Ježíš, mě došlo hrát to Minecraft, ty vole, hroši. Jak hluboce může někdo klisnout, aby hrál Minecraft, ty vole? Já právě nevím, no. Ty vole, hroši. Ne, hroši. Myslím, že jsme nějak trošku trep, ne, jako. Z tý moment, kurva, těla. To mám vědět. Blaze the
pistons above. Place the torch in the hole to nearby pistol or piston. A my jsme... Já myslím, že to je na mě moc těžký, jako. My jsme piston někde, já jsem tam piston sebral, myslím, páčku taky, ale... Torčku se teďka nejsem jistý, jestli jsme někde sebrali, kurva. My musíme sebrat prostě ty věci, co jsou tam napsané, ale... What the fuck? To je to těžký, kurva. To říkám, že to je na mě way too hard, jako. Jsme sebrali všechno. Kurva, to je sebrali všechno. Tak co máme jako do píči dělat? What the fuck? Nesebrali jsme všechno. Aha, už to vidím, jak to tam problikuje. Už to máš? Find cobblestone and stick to craft a leveler. Hmm. Jo, cool. The bloody fuck, aha. Jako? Našel jsem spawner, tady už jsme byli. Teďka jsem vzal nějakou tu torch. A nějaký cobblestone, nevím jestli to. No, prosím tě, ty na to máš jaký základně, když máš 3 mega, ty vole. Ty dej nějaký úvěr na to, nebo jako jak, proč já jsem si myslel, že musíš jen tak 3% základu. Podle asi nějakých těch nových podmínek nemusíš mít, ale moc neříkej to, protože seš na streamu momentálně. Takže buďte dobrotý a lásky a žádný nějaký specifikace asi. Na jakém zesraném streamu do prdele, hoši? Vampír se rozhodl, že už dlouho nestreamoval. Viděl jsi mě prdel ten člověk. Ne, úplně seriózně. Tady se probírá plán ovládnutí světa, vole, a oni řeknete, ty v pohodě jsme na streamu. Děkuji se, komu. To máš za ten svůj stream. What the fuck? Mně se líbí prostě jako say hello to Mary to stream, jako. Tak to můžu říct teprve velice ty vole goodbye s takovou jako. Jo, no prasík má to teďka tajnou prověrku, že je z něho velký to, velký Hrudur mám. Hrudur mám jméno, ty umíš taky dobře česky, že? A tak jasně, tak jména, mám říct něho nácek nebo co? Ty... Stěre, amán těho, amán těho. Ech, to je hrozný. Buď rád, že jsi nešel hrát toho lefta. Teďka bys mě zakosl. Jo, má na nejlepší Minecraft, že jo? No právě jo. Dospělý klučina. Actually jsem tady položil ten piston. Actually nevím, co mám dělat. Ještě mám teda u sebe torč a nevím, co to chce, jako. Asi dole teďka něco? No nevím. Torčku jsem položil. Teď to mělo, myslím, zastavit tu lávu na vrchu. Vypadá to tak. Super. Tak pojď dolů. Au. Myslím, že nepůjdu nikam. Zombíce nebo? Nevidím a něco mi tady mlátí ve tmě. Nebo oni teď už nad tebou je čuznám. Jo, takže kudy tudy, jo, to je zajímavý řešení problému. Měli zastavit problém. Tu lávu, no. Jo, to se stalo, musíš jít dolů a... Na tom jsme se sekli ty vole 30 minut. Je vidět, že to je mě moc hard tady tykové věci, ty. Aby se pro ty starší lidi už to není vhodné, to je pravda, no. Rasíku. Starší. No, jakože to by to dali teda kompletně celé, jakože bez základu, nebo s základem nějakým? Bez? Nemám, no. No a kolik let to máš, prosím tě, jmena? 100 nebo? Ty piče. Tak taková částka, jmena, jako to tak vypadá, upřímně. Ty no, tak jako, a jak bys chtěl jinak bévat, ty vole? Jako schválně mi řekni, jak bys chtěl jinak bévat, aniž jako když prostě ne, nemáš, nepověděl jsi, ty vole, po matičce tatičkovi tady 24 míčů, že jo? No, tak... Ne, jako já tím řečeno čumím, ty vole, jmenaž jak máš to bez základu, to je docela mazec. Čumím. Čumím, no. Jako na základě toho, že máš jako příjem těch 50 měsíčně, tak díky tomu ti to dali, nebo?
motherfucker, říkám ti, neříkej čísla žádný, vole. Paranormal mám 80, jo? Naštěstí to není jakoby pravdivý, že jo, to je super, ale tak jako... Tak 51,5. Já jsem se netrefil, že jo, no. Já si úplně nepotřeboval. Ty skvělý doby, kdy jsem ještě natáčel na YouTube videa a musel jsem to tam cenzurovat. když Wolf prostě mluvil a zapomněl, že vlastně natáčí. Ale on se furt zapomíná, bych tak jako mi řekl, no. Co jste říkal, na něco tajného, 100 000 nebo co hotovostně? Jasně. Vlastně adresu no, bydlení, no. Číslo kreditky bys mohl taky zmínit. Jo, Birka, ty vole... Kam dáváš klíče od auta, ne? Jo, Jirko, jak se... Jako máš tvůj adresu, piče, www.malíříček.cz, vole. Prasiku, pro boha. Pro boží lásku. Ticho. Jo. Do prdele, I'm down, vole. Rekt. Do prdele. A nám nadává tady do gejů, ty vole. Teď se tady vzalám udusil kvůli tobě, jako. Ale jména, nezlob se, to je přirozené. Úplně v pohodě, však je. No, tak vidíš, no. Ty vole, tak to si tady vypráskal kompletně celý elektrowafer. Já se poseru. Můžeš se vykutat díru. A zas nic. Lhář. Tak všede, já se tady budu muset počkat, vole, než přiletí vrtulník v Minecraftu. Tady vrtulník, cože? To nemyslíš vážně. Pojď za mnou tady. Čekal jsem nějakou maximálně lodičku, bych tak jakoby typl. Když budu mít hodně štěstí. Pojď za mnou, stejně jako nahoru. Jde na něco zajímavého ještě? No právě přemýšlím, co bych vám řekl ještě nového, co není úplně tajné, jakože víš co, co není kill confirmed. To já nevím, Jirka si vzal hypotéku 3 miliony, říká. Naštěstí, to je dobrý, ale tak jako... Počkejme na, jako to už ti dali, nebo to máš... ...povědom někam, kam bych já úplně nechtěl asi, jako. Pomena, počkejme na, to ti jako nabídli, nebo to máš jako teda už sebrané, nebo jak to máš? No, já jsem si nevzal ještě nic, já jsem se byl ptat, kolik mě dají, No počkej, ty jsem jako říkal ty podmínky, jakože... Jako mě se tě zeptají, že jo, kolik bereš prostě a no, na to chceš a tak, že jo. Podle toho ti vypočítají nějakou kalkulačkou, že jo, ti vypočítají prostě... No jasně, a říkal jsem, že máš zatím hovno jakože svojeho, nebo... A řekl jsem, že máš... Takže jim tam vyšlo 20 tisíc. No počkej, řekli jsem, že máš jméno jako hovno, nebo? To jako svého teď. Tady nebudu vážně řešit jako sorry, ale ne. Tak říkal, že bez základu, jako bez nějakého základu ti to dají říkal, ano, ne? Ano, bez základu ti to dají, nebo jako... Ano, jako nevím. Nabídka zní tak, jako že jo, že... To čumím ano. Docela, to čumím, na hodně čumím. To asi ti viděli, jak jsi veliký šikovný, tak jako... Evidentně. Piče, vole. Tak asi jo. Já myslím, že fakt se vydám do toho hradiště dneska ještě jako. Ještě jsem nechlastal, tak jako je to dobrý, jo. Je pátek, co se děje, strike, no? Dobrá otázka. Ale to je Boris Wolf, jako dojít, protože já jsem veliký, Rikady, ten je jako jako OKD, Rubo, píš, mazec, vole. A tak jako zase, žijeme, ne? Je to kšeft pro ně, tým budeš splácet obrovskou. To jsem tak nevidí, jako na rozdíl. 30 let, že jo, takže jako co... Co by pro tebe neudělali, že, za takové prachy, ty? To je jako, a za ty prachy, jako to docela čím, že ti tady bez peněz, jako čumím, upřímně. A tak jako, a tak to o tom, že když se zeptáš, tak zjistíš. Musíš se ale zeptat, no, když se nezeptáš a... Wolf, ano, zas pracuje, ten tvůj telefon, to je normálně legendární, jako. Nebudu tobě nemám říkat prasíku, ale telefonista. Tak je pátek, že jo, jména, tak... Prasivku, to je na tebe. A on je zase tady... Totálně ignoruje telefon. Jo, přesně. Radši šel pracovat. Jo, přesně, ten jako neřeší tady nic. Ten prostě work hard and harder, jako.
Mně spadlo nějak, tady zase padá. To jsou i balacné vyhovorky, neberu to. Smoker, help me! Au, au, děkujem. Dík za info, jako, a co s tím mám dělat, jako? To musíš postavit na nohy. Ty vole, to je taky drzý chlapec, ne? To je ani mluvit, jo. Bývalý kamarád bych řekl, jako. The fuck? The fuck, jako. Nedáme portál dvojku někde? Aby jsme zkusili tu důvěru přátelskou, víš jak? No právě, no, jako právě, no. To... Taková ta klasika, jo, můžeš šup portál nad vodu. Bumerek, kámo, odkud vytáhne obsidian, ty vole, když jsme na písku, to potřebu amo. V tom baráku. No, tak však jdu tam. Actually... Actually, what the fuck? Helikoptera, to je loď, ne helikoptera. Jo, je to loď. Titanic! No, jakože, jakož ta voda má... Ty vole, jakože to je pokolena ta voda, tak nevím, jak ta loď jede. Oh, taky dobré, to je pra připomínka, ale... Jako voda po kolena, ale potřebujeme... Ještě, že už to končí, to byla vyloženě utrpení a hruza. Ještě je trojka, dáme trojku ještě. Ne, odinstalovat, smazat, skotrýček. Takhle teda ne, jako to jsme si nedomluvili. Na to už nikdy více neskočím, na tento trik, jako. No, přesně to jsem dostal, no, jako. Přesně to jsem dostal. Dáme nějakou normální? Jo, to bys byl hrozně hodný, jako. Že to hlavně vyloženě otrávilo. Kdo si to chtěl zahrát? Majku, jestli si chceš zahrát, tak si mě přijde. V popisku by měl být odkaz na můj Steam. Já si prvně odinstaluju tady ten nesmysl. Ale prosím tě, strejku, nedělej. Protože toto už nikdy více nebudu hrát, jako. To ti můžu garantovat, že u komunity hub. Mena, co jsi říkal, pojď sem. Pojď sem, Mena. Mhm. Pojď sem. No kde? No pojď sem. Musíš pochválit strejka. Jako kde, jako? Dohrál Minecraft. Unsubscribe. Takhle by to teda nešlo, jako to jsme si nedomluvili, jako. Vyjebávat se mnou nebude nikdo. Kamarádi budeme, ale takhle teda ne, jako. Pozvat. Tak. Já už jsem tam. Prosíku, co tvoje armádní to úspěchy, byl jsi na nějakým cvičením v zimě? Teďka jsem jdu. V kolik odjíždíš? 16. tam teďka odjíždím a vracím se na konci února. Co 2 metry sněhu? Prosím ještě jednou? Co když budou 2 metry sněhu náhodou? Tak se tam zakopu pěkně, budu tomu všechno, všemu vylez do stojnického bunkru. Tak mene, jako já už nebudu spát ani normálně s vojákama, a budu spát jenom s důstojníkem a už. Já jsem důstojník, já jsem velitel. Já budu spát jenom s důstojníkama, to já slyším, to je. A mě to se smáže v toho, také buzeranské keci. Ale mene, to tak jako fakt funguje, tam spíš jenom s důstojníkama. Jo, já vím však, jo, tak jako můžeš píchat jenom důstojníky, já ti to nebudu. Ale to je ho... Je. Ježiš, ti není normální mač, já jsem dobré, no tak. Jako proti boostu. Tak si do mě trefovat. Tak co ty si můžeš dobírat, to si můžu dobírat a já tebe, ty, co myslíš? Píče, ne, tak jsem z toho zatřepal tu normálně na nohách, až jsem z toho spadl, ty vole, ze židle. Ale. Chodíš, koupuješ se pravidelně? Co to je za otázky do píči? Teďka je ten nějaký ten virus, ne? Představ si, že v práci jsme měli školení na to, jak si máme umývat ruce, jako.
Mhm, to je správné. Já jsem čekal jako, opravdu co mě ještě čekala jako. Neřekl bych, že škole... školní o tom, jak funguje válec a pak další školní o tom, jak si mám umývat ruce jako. Co ještě prostě přijde, co mě ještě čeká jako. To si říká, že už tě moc nic nepřekvapí a vždycky se něco najde. Přesně, třeba ty vole, že po tohle ti se musí spláchnout žemena. Ano, prasíku. No já jako v pohodě, jako cajku. Majku, hodil jsem ti odkaz na můj Steam profil do toho do chatu, tak si mě když tak přidej, jedno místo je volný. On venku je tam v Brně. Říká, malo mě štan z Uherského Bradu, jako. Přesně, jak říkáš, bratře, děkuji. Který vyrůstal v jednom pokoju s třema sourozencama, jako ano. No, aspoň se tady nemusím jen češka do tečka, jak ty mě, ne? challenge accepted. Jirka přemýšlí, jak mě vrátit úder, ty vole. Přesně tak, no. Mera dneska někdo stal strážený, ne? Volal jsi nějakou ženskou miláčku, to říkám, to je hezké, že říkáte své ženě miláčku, ne, to je Milenka. Je moje 55 roku. A kolik je milence? 22. Oh, říkám, a to mrdáme, odcházím. A mě baba řekla, že jsou moc starý, tyjo, to je moc. Přesně, na starý škaredý tlustý, ale vidíš to, taky malý šulín, vole, v pohodě. Já to nechápu, vole. Já jsem říkal, to balím, vole, fakt já to balím. A ten taký malý zubí křivé, vole, prostě dojde. Vše XD Lorek, vole, jako. Kde bere prachy, by si ho kupoval, jako co? Ale to ne, prostě ty vole, má evidentně ten už skurvený šarm, nebo co, já to nechápu, vole. Skurvený šarm máš ty vole, ty si přihodíš přihozvačku na čele a seš ošarmené, ty vole. Temperament. To je kokot. Tak tě miluju, je to v pohodě, jako. Ne, to je v pohodě, jmenem. Adolf, ježišmarja. Adolf, cože? Adolf, jsem... Pozval, ale ještě nějaký kluk v chatu, tak napsal, jestli se může přidat. Ne, nedáme třeba nějakou svůj... soutěž, jmena třeba o 5 euro do tě najde třeba ženskou na seznamce nebo tak něco. Ne? Můžem. Prasiku. To bolelo. Ta bránice tak bolí. To bylo drsný, normálně. Za všechny hřichy, co jsem dneska udělal, tak to bylo přesně úplně jako do herce. Jako, I am so sorry, man, já už tě nebudu kinkřejmovat tady moc, jako to budu pomalovat. Budu říkat, že jsi velký stříček Dolf, tě. V pořádku. Já to musím rozdýchat. No, máš velké plíce, to je v pořádku, to zvládneš. No, ale to budu muset, no. Ale jako fakt dobře, vědeš jako 1-0 pro tebe, jako to byla přesně mířená, jako. Tak jmena, my ti chceme jenom pomoct, víš co, znáš to jmena, to je jak tady taky tě natlačili do komory, ale mi helpuju jako. No. Jo, bratře, říkal jsem... A ty chceš kecat, co si o prověrce jako, motherfucker jako. Mena, já jsem v práci říkal, donestyně vám pírete, ne, obrázek, jakože v kanceláři s Babišem, ne, jakože fotomontáže vypadá jak Andrej Husák. A jakože ha, ne, že to je... prezident ty brďo, socialistických oligarchistických republik, ne? A já si jim na to akorát řekl, říkám, pánové, to je tak vtipné, až to tříská dveřmo od finančáku, že? Jste Riku? Ano. Já jsem ten dead card, jak jsme si to nainstalovali, tak ono ti to přepíše textury zombíků, že? Takže mě to teďka koplo kvůli tomu, že mám prostě ty zombíky, vole, natexturované na ten Minecraft, vole. Já tě zakousnu. Dobrý, dal jsem to do píče, pozvu tě znova. Já tě zakousnu. Můžu tam napojit? Můžu, ne? Nebo vás to kýklo? Ne, disconnected connection failed, tady after milion pokusů, jako. Ach jo. Mena. Ano. Co jsi viděl poslední dobou za hezký film? Co bys řekl, že byl fakt hezký? Kromě Tišek, jako to mě nezajímá, sorry. Jasně. Mena, tak prosím tě, pěkný, to bylo Králíček, jo? Ten byl úžasný, Jojo Králíček. Velice se mě potom líbil ten Operace Finale. Operation Finale, o Eichmannovi. Operation. Toho znáš. Operation Finale.
dobrý mafiánský film, tak se to jmenuje The Irishman. A to je taky nový, ne, ten Irishman? Jo, Já jsem to viděl na Netflixu. Netflix nemám, sorry. Já jsem si Reflex, Reflex, tam jsem si kupoval Reflex teďka kvůli tomu, že tam byl Kojetín teďka. Reflex, mena, co časopis. To má společného s Kojetínem jako? No časopis a tam to o něm psali, o tom Kojetínu. Aha, jak, jo, že jak, je to jak, ghetto. Že je to ghetto, no přesně. A opravdu. A starosta, víš co, víte proč tam starosta, ty vole, prostě ty Romy nezavřel? Ne. Protože mu podepsali papír, že už budou hodní. Takže jo, dobrý, to je zajímavé řešení problému. No, abych to vyřešil trošku rázně, Alexander Veliký, ale dobře. Znám toto řešení. Hej kámo, dobrý, tak tam asi spadla hra. Co to je Vampire. Model Infected Spitter, teďka modelo, vole. Já tě zakosnu normálně. Zkus zapnout sám hru. No, zkouším. Líbelíze, tram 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 tram. Mám a jak jinak? Chci unsubscribe té kampani, jestli to jako je fakt to. Já jsem dal unsubscribe té kampani, že? No jmen a jak jinak, prosím tě, jako že žiješ teda, řekni normálně, kromě tady toho, že nemáš teda ženy a podobné věci a tady teda líkuješ tam pokojíčku. Mě taky teďka hodilo. Vampíra, já tě zabiju. Tak asi budem muset tu, no, ovědřet integritu. YouTube, Parsiku, slyšíš to, jo? No, říkám, jak funguješ. Integrita YouTube. Jmeno, já funguji dobře, jako. Faktura za auto byla, se mě zdálo za výměnu voleje a brzdově kapaliny celkem drahá. Mhm. No. Jinak jakoby v pohodě, no. Jako, autíčko slouží. Mám první závadu, co mám na autě, jmena. Tak mě přestalo svítit třetí brzdový světlo. Mhm. Ale to teda vyřešili v rámci jakoby záruky, že teda jako, že opravdu jsem to brzdový světlo nerozbil já, ale že se ulomili kabely v tom. To je fakt milé, ty vole. Ale kecu kolem toho říkám, ježiško, to je jako, no tak ty máš auto v záruce, jako, to jste asi fakt neudělal, víš, že ne, fakt ne, jako. Abych si na vlastním autě tady stříhal kabely, jako, to asi fakt ne, jako. To dneska není znovykle, vole. Jako prostě já nevím, jako no. A víš co, jména, mohl bych si namazat brzdy, že? Aby to jako krásně kouzlo, nerezlo ty brzdy, že? Jako, tak vezmu vazelínu a normálně to prostě vykoupu v té vazelíně. Pak se vydám na dálnici superu 150 a zkusím zastavit, co se stane. Nepřipadalo, ale jako Pulp nebrzdí, že? Jste jako viděl z Pulp Fiction? Ne. Ty vole, legendární hláška, doslova jsem viděl, jak to v té sračce močí. Se tam bavili, že jo, vole, o tým, vole, nějakým Royal Burger, vole, McDonaldu, vole, a prostě... A pak si to, vole, to stáhni, když chceš dobré filmy. Pulp Fiction je klasika, to... No, slyšel jsem, že je to klasika, ale já jsem ho neviděl, no. Poslední dobrý film, co jsem já viděl teďka, se mně líbil ten... Ježi, demane. Já ještě ověřuju konzistenci hry YouTube. Já už to mám, no. Sleduju, čekám to. Až lepší. Pozvu ještě toho Majka, když si s náma chce zahrát. Filmy... Když se ho najdu v těch přátelích, tyjo. Mně se líbilo naposledy, co jsem viděl samozřejmě krom toho seriálu Černobyl, ten se mně líbil hrozně moc. To bylo fajn. Jejda, jak se to jmenovalo? Neptišky jezero, nebo tak nějak. Ale. No, přesně jako. Ten zabijakův bodyguard. Ochránce, jaké to jméno? Mě zajímá. Tak to se mě hrozně líbilo, to byl fakt nice film. To mě zajímá, jaké to jméno bylo. Samuel Jackson a ten, jak se jmenuje? Negr nějaký, no. Ale, no tak Samuel jako... Samuel L. Jackson, že jo, ale jak se jmenuje ten druhý, teďka nevím, Reynolds, jo, ty dva jsou skvělí. Jo, Ray Reynolds, ne, se jmenuje. Jo, ten hraje Deadpoola, asi nejslavnějšího role, to je skvělý herec, ty vole. Teďka, a fakt jako dobrý, no. Teďka mimochodem s ním má být film na motivy GTAčka. Online, nebo nějak. Zase to padne, vole. Vypadalo to, jak šeli fakt dobře.
A ještě, když chceš strajkovat dobrý film, jakože tak na herní motivy, tak Ready Player One, number one film, co je s herním motivem. Tam jsou prostě odkazy na všechny populární hry nové doby. Od WoWka po Overwatch. Za koho to roku? 2017? To je starý film, že? Skoro jak starý. Pokémon Go? Zase tak starý to není ten film, evidentně, OK. Není no. Starku, bude to ještě dneska. 78%. Kámo, roku? Dívej, můžeš si za to sám. Jak já? Kdybys mě neposílal tady hororovou kampaň z Minecraftu, tak už nemohli hrát něco normálního, jako. Ty jsi spojil jako. Já už mám opravenou. Já to zkusím startnout, ty vole, vlastně. No hlavně zkusí startnout solovku, jestli se ti vůbec pustí, jako. Bo ti nemusel pak stovat celý znovu od nuly, jako. Pak tě zakousnu za odměnu, jako. Prosím tě, máš rychlej internet, to bys stáhnul znát. Dřív půjdu spat, jo. Ček, máš teprve půl desátý a je pátek. Právě, vstával jsem ve 4 ráno. Ne, počkej, už je 10. Já v 6 odpoledne. To se někdo má, může chrápat, jo. Jsem poroční, ty vole, jak se má, ale co mě je potem, jako nemáš chrápat, máš makat, roušek tu doma, jako. To Jirka na to zvyklý, víš, ne. Přesně. To jde prostě, pičo, arbeit macht frei, vole, Jirka, budeš makat, no. Prací, vole, kyštěle postavě, nebo tak nějak, ne, mene. Ale. Majku, já vidím, že se ti to načítá, Lil, ale je dobrá věc, že se to načítá. Stejku, já tě pak pozvu asi už do otevřené hry, protože jsem tady startnul s tím Majkem a... To tě nepozveš, to mě pozveš do otevřené hry, už to asi nejde, jako jestli nekecám. Jde. Jenom určitě. Chytneš bota. Jenom chytneš bota, ale už bys to mohl zapnout. Tak už to zapínám, ty, jestli mě chceš nasahat. Měl bys chytnout bota, který je volnej prostě. To by bylo fajn. Ha, moment, počkej, Ados mi napsal, měl jsem něco špatného ve workshopu, už jsem to dal pryč. Nebyl problém u nás zase. Bez vod. Nevadí, tak jsi vyčistil Left 4 Dead. No mi to napsal právě, že byl jeden file jako korupted a to byl ten smoker, no. Já jsem si až teďka všimnul. Já nemám úplně základní skiny na postavách. Co se tak pamatuju, tak takhle kouž nevypadal. Stejku, podívej se na ten stream. No ty to máš, myslím, ty anime skiny, ne? Ujetý, jako. Ne, ty, co jsem měl, jakože když jsem to natáčel půl roku. A zase pár, mám Rošel, proč já vždycky musím hrát za Rošel, co jsem tomu udělal? Protože ne, Ale. Ale co tak koukám, tak nám vypadly ti dva, nebo se nenačet, ne? Na co mě posíláš link na tvůj stream na Lefta, když já toho Lefta to hraju? Můžeš něco vysvětlit, jako? To retard, nevím. Dobře. Jo, a do Zeta ne, tak Mike se ještě načítá. Tak jde. Mein Kampf se načítá ještě výborně, rasisti ze sraní, vole. To není nic rasistickýho. Řekl vůdce, utekl, vole, tady si zahrát Minecraft, vole, dobře. Ček, měl KD 6 milionů ku nula, tak víš co, nechci si skurvit KD. To je mazec, jo. Jo, tak si bude pamatovat, vole, budoucí generace, na navíc, jako to. To si děláš proto, že jsem teďka zjistil, že se dá z těch robotů náskosky vysát, vole, baterka. Já se pustím. Komando jsou roboti? Hraju teďka Youngblood, promiň. Já jsem si říkal, jako, jak můžou být v komando z nás. Počkej, a to nový jste hráli to nového Wolfenstein na tom koopu, jak tam jsou ty prasy? Ano, jo, Jirka, to jsem hrál taky. Jirka mi řekl. Jirka mi řekl 8000, já level 5, tyjo, takže já jsem došel. Podíval jsem se na nepřítel, ten řekl, jde o co chceš, buma zabil. To je vlastně levelovací systém, co? Pane Bože. Jo, já už jsem level 85 teďka, myslím, nebo tak nějak člověče. Já jsem se jako podíval tak na nepřítel a ten řekl, jde o co chceš a řekl tak. Tož řekl, dietu potřebuješ, bro, boomerek. Já nežer, co tam vzdycháš? Kdybych tě nějak jakoby insultoval hrozně, bych to pochopil, ale já jsem řekl pouze pár připomínek a teď budu poslouchat tady keci do zbytku svého života, jako.
No, teďka minimálně tohoto dne, jako, co, který bude za 2 hodiny končit, že jo, takže... Teďka jsi to mě natrefil úplně přesně. Jako, co jsem komu udělal tak hrozný, jo? Nic. Špekáčky. Prasíku. Ano, co, poslouchám, co jsi mi chtěl říct, synu? No. Just tell me, some sugar. Jména, nejlepší kamarád ti přece musí říct pravdu do očí. To je pravda, no, ale zase je fakt, než jako ty falešní kamarády, kteří jako jo, no. Říknu ti to, co chceš slyšet. A proč zapálil cestu za sebou, aby to mohl projít, jako, já, že to je kop, ale to je opět jako jeden proti světu, jako. To má, no, už jste někde slyšel, jeden proti světu, jo, to bylo něco s Německem, ne? Prasíku, ty seš takový neonácek, už o tohle? Vím, bratře, vím si, od... Tajná prověrka s Bohem, jo. Ten se povedl za tobě. To uznávám, na to se povedl tobě. Jako. Odhalívám jeho adresu přímý, veškeré jeho kontakty a... veškeré pichní. Jinak byl jsem na sněmu jména, souhlasím s třetí vrnou EET, samozřejmě. Prosíku, tebe už nelze zachránit, ty jsi nezachránitelný. Prostě, až ty potká na ulici nějaký podnikat a řekl, ty souhlasil s EET, mrtala ti facku. Poděkujem. Jsme ale v poli, co je nemůžete říct, a on řekne, nic dělal, co bych nemohl, vole. Však jsi jenom aktivní záloha. Co jsem ti udělal, ne? Tell me. To je to tvoje vyrývání. Pič. On pije. Nějak běžíš moc rychle na bojku, ne? Tak není tady Wolf, tak někdo musí. Jména si už to další urážka na tvoji adresu, jo? Hrozné, je to žit. Ale... tajná proverka je gone. No tak aspoň bych byl bohatý, no. Jmena opakovaný vtip není židem, vtipem tedy. Židem, ooo, rasista. Když vlastně židí, to není rasa, že jo, no. No tak to je fakt. Dobrý, ukradl se mi vtip, no. Do píče, ale. Ne, do píče, ale. Píče, to je jako. Ach jo. Tell me, mana, why are you telling me, ach jo. Tak jako celkově. Tak celková taková ta únava, říkáš, zimní. Ty říkám, vstával jsem ve 4 ráno, co bys chtěl po mně víc, jako. Ne, to si čku. Líbe. Vampire, umřeš víš o tom, jo? Cože? Umřeš víš o tom, jo? Což bych to dělal? Jmenám, jednoho dne ty taky tak. Slyším Huntera, ale prasíku, já vím, ale já myslím, že tady Huntera, mám tady Chargera, a tady mám dost. Musíš mě na zdravější potraviny začíst jíst. Prasíku. Co jsi chtěl říct ještě krom toho jiného? Pověz, to je mi. Šmena, unique, jak moc máš rád sebe a svůj život? Hodně jména, hodně. A ty jména taky doufám, tak jména šup dietu up. Prasu. A ne, ty máš stačí pomoct. Štěstí, že jsou od tebe dneska celkem kousek. Já bych si sedl večeru, že? Já opravdu... opravdu nevím, co si vlastně o tobě mám myslet, jako. To je normálně děvka převlečená za kamaráda, jako. Pobavilo. Pobavilo. Co máš štěstí si daleko, protože nebys si sedl večeru, ne? Takový velký burger, jsem si ho zaklobok, tyjo. Přesně tak, Jirka chce pořádný bůček, tyjo, ne? Jmena. Prasíku, tak já to nemůžu. No, jako.
Je geny, jasně, tak je typické vymluví. Já nechcem na vyzábliny, no, co už, no. Ani na mladé, ani na staré, vole, prostě to musí být pořád na holku, že jo, takže mekáč, pojďme. Prasu, srdečně. Já, musí být. To je motivace, jména, jinak máš motivační jména, také ty keci jako jo, píše, zvládneš to jména, jo, počkej, běž do toho mekáče, když jsi veganský burger. Běž jména. Já myslím, že se budu motivovat kupancům do prdele, asi za chvíli. Až tak, jo. Takže to je spíš takový invite, jako tak bych řekl, invite Ferent, voda tady po Buzeransku. Invite Ferent. No, já jsem si myslel, že jsi normální a to jsem si opravdu jenom myslel. No, jsem zklamaný, asi se dám sušenku navíc, co právě. Tak si sušenku navíc, jako. Víš, co jména, já dám tobě, co ty na to? Prasiku. Mhm. Já opravdu nevím, jako, co s tebou budu dělat, jako, já myslím, že pak do toho hradiště pojedu. Hoši, to mě účetně říkal, já jsem říkal, potřeba být daňové přiznání. Uděláte mě ho, to už co s vám mám dělat, říkám to, že abych vám to i řekl. Ale aby se to nelíbilo asi. A s personalistkou, ne, jsem si udělal špěťou chrata. Říkám mi tak, my si museli teďka totiž psat audience, ne, jako nově. A říkám, no, no, přesně tak, říkám, no, tak my to stihli všecko tak hezky včas, tak bychom mohli skočit spolu na kafe, co vy na to, ne? Když to by asi nešlo, pane, prostě vždycky říkám, já vím, já jsem to řekl pouze ze slušnosti, sám by na kafe nikdy nešel. Ty jsi ženská, vole. Chudák. Prasíku, já být ženská, jako já opravdu tím tým šarmem bych zdechnul normálně. Chudák. Jako takový šarmatní chlapec, tyjo, a taková piča z něho vyrostla. Tak oslňoval ty ženy a pak se začal chovat jako prase a stal se z něho manažer, no. A to no. No já jsem se možná začal chovat jako prase, vidíš? Ale zasloužili si to jména. To jsou takové ty pipky, víš, jako prostě. Ale, to jsou vyhovorky. Tak si ho najdi jména na tomhle. Cože to? Jména byl odhalen. Prasík Exposed 2020, jo? Počkej, a co říkal? Nerozuměl jsem. No, to asi. Jako, asi jo, no. Co si budem říkat? Co jsou jak Jirka, že budu dělat oferky a říkat, ne, ta není dost krásná, mně se nelíbí, že hraje málo. Že hraje málo Pokémon. To je tak moc krásná, to jo, ty vole. Ne, tak ona, že jo, seznam kaporška rady je taky možnost. Mena, no, jako ještě furt mám nějakou prostě. Ne, já to nebudu rozebírat, já bych se to mohl pozvracet a to asi. To není dobré, jako. No, na to byl takový menší omyl akorát z mojej strany. No, ne, to nebyl omyl a to už naštěstí, jako, snad nezažiju nikdy, takže to v pohodě, jako. Mně se líbí, jak se jí kolik zeptal. Připadám ti škoda, jak píče to se. To byl taky dobrý obrázek, ne, že pane bože, proč mě někdo nemá rady, já jsem tak zoufalý, chci nějakou pěknou ženskou, já jsem tady, fučafuj na ty si škareda. Ježišku, to je no. Ale o tom to je rom. No, řekněme, na co stalo přesně tobě, že? Jako, já prostě ale my nasi ti snažíme. Já bych to i okomentoval, ale prostě jako nechci tady jako. Jo, otáčíš se zrovna na grilu, říkáš, a nemůžeš mluvit, chápu, dobře. Jo, přesně, jako potřebuju se sočnět, abych se propekl ze všech stran, jakoby stejně, jako. No, v pořádku, mena. Víš co, odkrapovat to moc toho tuku, tak to není moc mastné, děkuju. Kakunda, ale.
Já jsem tady toho měl, aby ti pomohl, no. Já myslím, že ty nějak moc vyrýváš. To už dobře mě natuš. Já myslím, že necháme někoho, aby zavolal, že jedna ta si tě usadí a bude to v pohodě. Nechrasilím si plat a dneska mi to rozkud uděláš a bude to v pohodě, jako. A tě přejde z mých, tyjo. A zostaneš rozkazem, jako. Ale, fuj, to je hnusné, jenom o tom mluvím a úplně se mě zvedá kufr, tyjo. Měl jsi něco jiného, ne? No, ještě, fuj, ne, ježišku. Ještě furt mám nějakou sebeúctu. Takže no, tak, tomu nevěřím. No, nevěřím, šará, vím, tyjo. Stejnáčí si, vampíre, se stíle ke grilování, ho? Myslím, že je to dva na jednoho, jako. Takhle to aspoň bylo srovnaný, jako. Myslím, že právě se z toho stalo nerovný souboj. No, dva malý proti Goriáši. Říkám, to, je, to jsou dva proti Goriášovi, no, jako, tak to musí být vyrovnané, řekněme, že. Váhově utec. Ale jo, je to v pohodě, jako... Jmena smrti, my tě taky zbožíme. Ale tohle už nikdy víc, jako, tohle ze toho bych se už nechtěl vyjat nikdy. Jak se říká, na každou svině se vaří voda, že jo? No, souhlas. A tak byla mě chyba, že jsem neutekl dost rychle, jako. Z některých už je polévka dokonce, člověče, bych řekl, jako, jak se jak to tam trvá tak dlouho, takže... Takže o jména, řekni. No, nepochopil jsem, neslyšel jsem. Že na každou svině se vaří voda, říkám, no tak na některé naše politiky to už je polévka vyloženě. No, jo, jo. To už je vyvařené. Pak ještě ty koblihy, když se přidají, no tak je to prostě... Recept prostě na úspěch, no. Dostala recept. Mám rád. To musí být sranda, že jo, jako když v klidu. Přesněme najdi se na finančákem, vole tady uháňám, to je hezky. Co stane? No je fakt neslíbe, prostě jsem měsíc dělal šéfové prdel, vole, jsem řekl to vole, tady tříská dveřím od finančáka, byl klid, vole. A byl klid. A nejlepší prostě říkám, ty vole, potřeboval bych si zajistit odvozku, je ti nadřív to nešlo teď. Plusk. Už to mám dva dny po sobě zařízené. Říkám možný klobouk dole, říkám šéfovi, říkám děkuju. Jsem maximálně nadšený, opravdu moc děkuju. A najednou to jde, no. Co mě řekl, to bylo úplně úžasné, že pane Prosický, že já jsem mu říkal, ne, že je dokonalý, že to zajistil, že ne, snažím se vás pouze vyrovnat. Říkám, ty vole, pěkný, to je uznání. Pěkné uznání. No ale jako když nabídnu ten špitál, tak to mě naberu z fleku, už rozhodnutý. No. Jako tento měsíc jen fakt pěknou výplatu, jako všechno, vole, pade čistého pěkně, vole, super, ale to jako, má za ty nervy to nestojí, věř mi. Fakt, co já mám ty nervy v té práci, to fakt nestojí. No jako právě, ty jsi furt v okně, že jo, nemáš chvíli klid prostě a furt jenom. Právě, to je to jméno. Za to prostě nestojí, trust me. To prostě, vole, furt nervy, vole, furt stres, nemáš jistotu, vole, to je hrůza. Jo, někdo ti řekne, ne, blbě, nemůžu do práce, mrt 5000 pokut, asi v piči, vole. To je prostě úplně... na hovno, man. Víš? Ale s tím, jako by měla ta firma počítat, protože to se prostě stává, že lidi onemocní, jako... A ta nemoc nechodí, že by tě přijdu dopředu varovala, dneska ráno nevstaneš a nebudeš moc prostě chodit, že jo? Tak to prostě funguje, jako. Se obávám teda. No se mi stalo přesně dneska s borcem, víš, bouchač jak kráva, dělá tam 300 hodin a jednou prásk, vole, bylo mu blbě, a je to v piči, vole. Tak pěkně pětka pokuta, vole, bomba. Dobrý, ne? No ti říkám, ale tak to prostě je, no. Jako no, když děláš 300 hodin měsíčně, no tak jako... No tak pak odpadneš, vole, strhneme ti 5000 platů, vole, protože tak to funguje dneska. Tvůj boj. To fakt jako tak funguje, že když jako onemocníš a jako ani, tak to bych takové fabrice nedělal, tyhle. No tak, vole, tam proto u nás dělají lidi, co nemají na výběr, že, vole. Vždycky pěkně, no. No tak, a pak musí nějaký obrčurák velet, vole, vidíš. A na tu pozici ses aplikoval, ty, no. Tak, přesně, jak říkáš.
musel jsem najít ty ostré lopte a jména, jak jsem ti říkal, jména, to jsem říkal už všem ty brdě. Radši bych sežral tady Jirku, než abych cípl. On se tomu ve Far Cryu strašně divil, že řekne jména. No tak to prostě je. Že jo, bratře? A tak já nevím, jako... Já jako chápu různé věci. A zase je fakt, že ty nemáš na výběr, jako ty prostě nemůžeš nikomu říct, jako no, tak takhle ti nestrhnu, že jo? Stranu to ze svého, že jo? To prostě, no, to neudělám, no. Bys takhle mohl jako žít celé měsíc, jako by o nule a... Jako, no, to prostě... Jmenu, až bych za ty lidi nestrčit ty velrku do ohně, za nikoho. Nehrozí. Proč už důvěru ty vole lidi úplně. Věř mě. Zkus těma chlupma napracovat a uvidíš, jaké to jsou svině. To je prostě... Tak jako ne všichni, jako zas. Za jednu stranu, já jsem rád, že dělám práce, ve které se nemusím s nikým bavit a... Jo, máš svůj klid, vole, uděláš si tady svoje, vole, nevím, CD pětičky. Nejhorší práce je práce s lidima, no, tam prostě... Jo, a s židama to ještě horší, no. Největší plus mojí práce je to, že udělám 8 hodin a jdu dom a nemusím nic řešit. Já bych nedokázal dělat práci, ve které ti můžou v sobotu zavolat, že musíš něco udělat. Hm? To bych no. Fakt nezvládal. A to mám furt tyto sračky, vole. A tak zase tobě to odpovídá v platu, že jo? No ani ne, upřímně řečeno, ani ne. Těžce na to být. Za ty sračky asi úplně ne, ale furt to není malej plat, že jo? No tak jako to není malej plat, ale prostě furt řečíš sračky, vole, furt máš prostě nervy. Máš volno, chápu. No, jasný. Je to draze no, zaplaceno. To je pravda, jako nevím, že... No čekme, neřekni po jaké době se slyšíme. A to jenom díky tomu, že jsi se na tu práci dneska prostě už vysedal naprosto na tvrdo. Že jsem prostě řekl, a dost dneska si beru volno. Čus kamarád taky, vole, říkal, mám tady průsery nějaké, asi jdu ožerat, vole, já to mrdám dneska už. Říkám, v pořádku, běž. Protože jako to už je fakt održku tady, toto má nadělat v kuse pořád. A neužívat no, no. Se. A to je prostě to, co jsem říkal já, no, jako... Furt jenom práce, osobní život nula, že jo, a pak prostě... No. To je fakt jako najvíc. Co jsi dělal v práci, super, jako. Jo, a furt arbeit. Někdo napsal, že jsem potichu, asi zkusím zasadit mikrofon. Dejte mě slyšet teď, kluci. Lepší mnohem. Teďka dobře, ne? Jo, mnohem lepší. Okay. Sníček taky malý bambik. Snad nebude ozvena nebo něco takového, víš co, aby to ty sluchátka píčevička, aby to ty sluchátka jako nechytalo ten zvuk. Jo, mena, to mě strašně pobavilo, mena, vzpomněl jsem si, říct jako ozvenu, tak byl dobrý vtip, ne, že Bača se baví s druhým porcem, ne, z hora, říká mu, že jak se máš a dobré, ne, to, že, no ty tedy máš krásné ty hovory, jak se dívám, to musí být pěkná ozvěna, ne, že ne, tady to moc neříkej, protože víš co, když voláš do Rakouska, tak to je Rakousko, jak ti je, a jenom se ozývá z dálky, ousko, ne, a teďka, ale tady v Tatrách, já bych to neskoušel, to ozvěna, tady je divná ozvěna, cože, no, jsem volal teďka do Tatr, chalani, pojďte do roboty, a ještě půl hodiny se potom ozývalo, choj do píče. Pak se mi strašně vybrvky, jsem říkal James, že to úplně sedí na ně, ne, kamarádky nejdu k sobě na kafe, jako na to toga. Teďka jedna jde do kuchyně, že vaří kávu, druhá sedí v obýváku a ta se teda tak jako, že na to pustí, nevaří tu kávu a teď se ptá teda ty druhé, že Janí, no, jak máš ráda, jak to máš nejradši? Že no, tak když mě chlap chytí jako takto pěkně zezadu a občas nepropak jsem poprdeli, ta kamarádka vystrčila z té kuchyně a říkají, ty volá, ti vařím kávu, ty krávo. A ještě byl jména dobrý, to jsem ti říkal, to byl ten silvestrovský, z toho jsem totálně chcela magii v kostkách, že no, baví si dva pražáci, ne, že, vole, jako teď jsem byl v Brně, ne, a já jsem tou šalinou, jako zajímavý zážitek, a jaké to bylo, ty vole, tak jako je tak, kdyby jsi normálně tramvají, ale jako jedeš vesnicí. Já jsem tento vtip někde slyšel, teďka jsem se to tak mě to říkal. A ještě byl druhý, ten byl úplně úžasný, že, ty řekni Brno pospátku, se baví do Pražáci, ne, počky. Onrb. No, co to znamená? No, taky nic. Kunda, vole, taky nic, vole.
pohoda. To je pohoda, jako. Ještě, že nebýváš v Brně, nebo abys dostal to. Já jsem tam docela často teďka, takže úplně v pohodě. Však mě tam název Tavru. Ale že se nestavíš, jakoby, nikdy. Jména, já nikdy si nespomenu, kde bydlíš, ty jsi v Líšně, nebo? Ale jasně, tak máš zavolat Ololo Trollosu v Brně, mám chvíli času. Chci se pokračit. Streamuju, jo, nemusím říkat, kde bydlíš potom. Ne, v pohodě, jména, tak příště jména, jak budu v Brně, což, no uvidíme. Máš tak... zavolej, řekni si v Brně, pokecáme, no, půjdeme no, do Batmana. No ne, normálně, no, pozveže na smažený sír. Ale dnes mi bylo drahý jména, protože, a hlavně budu chtít EET účtenku pro tebe, protože jsi Babišovec, ty vole, tak... Jména, jedna strana, jeden národ, jedno všechno. Už to zase začíná, hoře, ach jo. Ach jo, my jsme jak zkažení, to je hrozný, je. Zkažení, řekl Jirko, vole, tady ústivá Adolfa, vole, to je prase, vole, fašistické, chuj. Cože, fašistické, to se... Tak jenom prase, dobře, tak jenom prase, pardon. Strike tady takhle rudej, tyjo, tyjo, tady tak urážíš. Přesně. Že on to má z toho, že je spocený, tak za to nemůže, že to není politická příslušnost, že jména řekni. Cože? Prastu! Ty normálně máš nějaký problém dneska, jako. Já jsem úplně v pohodě, zkontroluji si můj váhu, jména, já hubnu. Prostě, kule! Ty jsi vorec, vole, fakt, jako. Tak já držím dietu, že, jako. Vole, co si, vole. Čo, to je Tesla, to je nech prase, toto. Koukaj na to, že jde strašně moc elektriky, vole, to je hrozný. Čo? Pěkně. Jmena, tak co tvůj třiválcový rapi, ty, jak jede? Je to dělo? Jmena, přesně tak, jmena, je to takové dělo, jmena, že jsem to s tím vždycky, jako já nebo byl ty vole, tady do nějaké zdi, jako nebo do druhého auta, no, takže. Jako takhle to je jména dělo, opravdu, když jsem do toho druhého auta vletěl, tak ty vole, jako jména, tak ti to jména řeknu, můj Rapid porazil v Octaviu z roku 95, na sračku. To jo. To se přiznám, že to jména... Přečeš, že to vlastně. Já mám průměrou spotřebu, když jezdíš vlastně, teďka máš benzínáka. 8, už 8. 8 na 100? Mhm, už 8. Už 8, protože jména... Já to měl, to už tě jako stojí. Jména, já to musím hnat. Takže má na něj to žere jak kráva, je to jedno litr, jmena hlavně to strašně hřve, ale strašně to hřve prostě tady. Protože prostě já to furt honím, že jo, protože pospíchám, tak prostě to auto si natočené hřve jak blbě a smrdí, protože ho přepaluju totálně ten motor. A kolik tě tak vyjde měsíčně benzen? 10. Zhruba co si, a 10. Dochlazuješ turbo, nebo dochlazuješ turbo? Jmena, ano. To je píčus, vole, fakt, ten se mi měl prdel ten člověk normálně, opravdu. No, ne, to... sorry, to je firmní kára, já jsem zapomněl. Ne, jména. Jména, já tam turbo nemám. Jména, to musí být turbo, to musí být turbo, jo. To jestli je turbo, vole, tak to je piče nějaké retro, ne, vole, ještě. Kolik to má kilowatt? Jména. Jaký to je motor, to bude 1.0 TSI, ne? No však ano. No tak to je znamená turbo, tam turbo má. Jména, kde tam je, prosím tě, dožeš mě ukázat, pičo, jo? Díky. No to je taková ta malá věc, co se točí, ale když motor sám o sobě nemá objem, tak tam nemá co natočit. Já jsem ho asi skoval někde, doma jsem ho zapomněl to turbo, protože... Protože mena, já jsem ho teda nikdy nezažil v tom autě turbo. Jako ano, mena, že na to fakt dupnu, tak těch 70 to jede, opravdu děkuji pěkně. Těch 70 to jede, no, to je ta jedna nulka, proto jsem to právě nechtěl, no, protože... Mena, ano, tak lepší než Fabia, že? Ale, to jsi právě na omilu, jako... Já myslím, že pro... ne vlastně myslím, já mám silnější motor, než máš ty, jako. No, já mám to auto zadarmo. Ne, v tom je fakt ta výhoda, že to auto je zadarmo, jmena, že tam nic neplatím, jo, takže jako to je bomba, prostě dojdeš si, chci do Chorvatska, pičo, nebo ti na výpověď, dobře, jděte do Chorvatska. To zadarmo, dobře, máš, jako v pořádku, ale tak jako jo. Ale tak jako, kurva. Jmena, je to těžce vykoupené, protože moje, můžeš to požádat ve volném čase. Pičo, a ten volný čas mám? Ne. That's bad. Je v pohodě. Ne, to je extrémní nevýhoda tady tohoto. Extrémní, fakt. Fakt, věřte mě, že to je průsobší.
prostě, vole, a ty lidi nabrat dneska, jako fakt musíš hledat mezi největší růzou prostě, aby z někoho nabral vůbec. Kdo by tu vašu práci taky chtěl dělat za ty nulový kačky? No právě to, musí tam být ta největší růze. Sorry. Já bych to nedělal, to ti říkám na rovinu, že ne, nedělal. Believe me or not, ale opravdu ne. Draček pokladně, co? No to taky ne. Já teďka většinou vyhazuju zaměstnance, upřímně řečeno, jako než ty zloděje. Oni kradou mezi sebou, víš? Fakt. To je prostě extrém. Teď si vyhodíš jednu, že tam krade, vole, mrtvý, jde tam krás druhá, vole, říkám opravdu. Nedaj si pokoj. Další pro změnu chlastají, vole, říkám opravdu, vole. Morálka, vole. No tak to je to oblasti, že tam je to prostě takové celé domrdané, jako. Koukám. Česko je celé domrdané celkově. To vlastně. Si nevybereš oblast. Tak, kolik máme coinů? Ty vole, 12. Super, to nestačí ani na jeden upgrade, vole, tak to je výbor, opravdu. Ty vole, ty moje skiny mají i vlastní zvuky. To je úplně next level gent, jo. Tady zombie prasil do té holky, víš co, a jenom se ozvalo to jemný japonský, aha. Tak musí jemné se... japonské. Zombie se... prasil do holky a ozval se jemný japonský, Tak opravdu já prostě nevím, jako chvíle mi jako nic nejlol, jo. Tak víš co, Jirka má, když se jebne do holky a ozve se to pravé, ty vole, brněnské, tož. Já tě fakt vžeru, ale... Normálně, bys měl dělat nějakého profesionálního rostera, protože jako... Ty kdybys dostal prostě scénář, ty bys ho tak vyrektil, že by odešel s brkem dom normálně, úplně s brkem, prostě jakoby... rozložený úplně na kašičku, jakoby prostě... Jmena, ale takové růsty, jmena, ale dělám teďka takové růsty prostě na kanclu, ty vole, chápeš to ze šéfu, to je prostě katastrofa, ti tam jsou totálně out of control, ale úplně. To je balec. Ne, prostě víš co, že to tam prostě jako dávám do latě, jak v rámci jako dobrých vztahů, aby prostě jako tady někteří pochopili. Dávám to vlastně v rámci dobrých vztahů, už vidím toho tvýho šéfa, jako, co mám, pičovat ten pičus mladý, ty vole. Mena, musíš si uvědomit fakt pro a proti, nemůžeš dojít a pérovat mě tady, vole, jako čepane, prostě jste měl obět celou oblast, no, obil jsem, a vy jste spotřeboval moc benzínu. Píče, tak jako, neumím letat na vzduch, ne? Nebo ty jo, Mena, ty umíš letat na vzduch? Ne. No, tak píče, a ta Fabia furt žere, vole, jak kráva, ne? Tak by píče, tak prostě a na něco to jezdit musí, že? Strajko, upřímně, nevím, jestli projdeš do toho safehouse. Jakože je tak tlustý, ne, zas tak hrozné to není. Prosíku! Jako, opravdu, sometimes prostě, a jenom ty to jsem tady. Opravdu nečekal. Mena, já tě musím, Mena, nemotivovat, chápeš, nemůžeš prostě být takový bůstík, ty vole. Musíš. Jo, záznam bude. Mena, tak to udělej jak já. Dojdi, vole, Mena, a řekni tak, bílý rohlíčku, vole. Tady ti dělám rakvičku, vole, zakoupu tě a běž do píči, už tě žrát nebudu. Čokoládu, vole, těšilo mě, nežeru tě. Chipsy, nezájem, vole, sladké pití, konec, vole. A je to. Mena, nemusí chodit do posilky. Toto je ten základ. Fakt, věř mi, funguje to. Tě vampíre, řekni, štokáčku. Co kurva? Hoši, hovna v koší, vole. Mně se líbí, vole, jak jednoký chce poučovat slepého, vole. To se mně líbí, vole, jako. No tak pička, aspoň co jednoký teda podle tebe, no. Mám hubené oči, víš. Nechat se píchat do prdele, vole, a pak poučovat o tom, jak by měli žít ostatní, vole. Kurva, to seš barec, vole. A tak mě na to jako v rámci chápuš tady přátelský pomocí. Přátelský pomocí. Chci mě nesnažit pomoct.
To je vše. Let me help you, man. Ano. Boomerang. Já to beru jako v pohodě. Byly tam lékárničky náhodou? Hey. Nevím. Bych se mohl healnout, víš jak. Oh. Mena, tak víš, co by mě teda zajímalo, když tě chci vždycky tak hrozně rostit, nějak si podporoval s tím já tebe. Jaký máš plán jakoby do výhledu na příštích třeba 5 let, co bys jako chtěl v 5 letech příštích zvládnout? No tak 100% věst teda, jak jsem ti říkal, ty špitály, dotáhnout se tak nějakému rozumnému, jakože levelu, bezpečnosti, mít nové auto, nový kompl, ty vole, zajištěný barák, pojistku pořádnou uzavřenou, na spořici. Za 5 let, jako myslíš, že budeš mít všechno tohle, jo? No a proč ne? Barák, mena, jako... Mena, to... tak jako, dobře, tak mena, pokud nemáš žádné cíle, tak se pak nemůžeš divit, že ničeho nedošahneš, no. Ale jak nemáš cíle, tak ale jako, když si přece nastavíš cíle, jakoby nemožný, že chci, že budu chtít v tom roce barák, auto, jako to myslíš, že zvládneš, prostě nastavíš proč cíle, ne? Jakoby... Mena, když budu, tak pokud mě nabíhnout fakt, kdyby mě to vyšlo těch 50 vole měsíčně, tak proč ne, jako? V čistém, vole, když se mi to podaří. Já neříkám, že se to mě podaří, ale to je můj cíl prostě, já to chci. Na rovinu. Prostě mě na... Nebudu jakoby, že jo, tak jako já nevím, prostě. Cože to mena? Tenhle ten rok to nemusíš stihnout, ale třeba za dva. Mena, a proč bys ho neměl, mena, mě řekni jako. Co ti v tom brání? Neuživil, co mě v tom brání, prachy, jako když to... Pojistka by tě stála tady 150 000 měsíčně, jakoby. A pak jenom udržba auta, jako se zbláznil, jo. Mena, tak jako dobře, tak jak chceš. Můžeš si mena udělat nějaký priority prostě v tom životě, no. Někdo prostě chce Ferrari, tak budeš mít Ferrari. Někdo chce prostě žít čestný život, protože prostě není materialista, jak třeba já, vole, je to. Já nejsem materialista. Ne. To na mě neskoušej, to neskoušej na mě. Mena, no dovol, mena, připadám tě. Tak hloupý nejsou, sorry, ale ne, jako. Připadám tě jako na materialista. Já si myslím, že ne. Ty si myslíš, no mena, jako, sorry, ale ne. To mě řekni, co tě na mě přijde materialistického, bratře, schválně. Dívej, vzhledem k tomu, že jakoby od práce máš třeba zařízený jakoby auto, no. Tak neřešíš auto, že jo? Máš prostě vlastně. Autom, ale kdybys jako měl jezdit pěšky a dělat jakoby tu práci vyloženě jakoby, co teďka děláš, jakoby s MHDčkem. Tím, jak bys to dělal jako, a jezdil autobusem po rozvozech, jo, jako sorry, ale ne. No a materialista, jakoby, to je takový ten syndrom toho většinýho, jakoby, že nikdy nic není dost, jako. No a to je to, co říkám. To no, nechci. Ale to chceš přece, lidi. Říkáš, že ale aktuální prachy jsou k ničemu. Chceš víc, že jo, tak jako dobře. Tak. Jasně, abych mě na všechno zajistil. Budeš mít 50, bude to zas málo, budeš mít 100, bude to furt málo. No to jo. A kdy vlastně musíš furt růst? Mena, nikdy musíš furt růst, mena. Mena, jako mena, kdybych si řekl tehdy, tak jako kot, vole, jo, mám v pohodě, mám svých 15, vole, tady mám nějaký volný čas, můžu hrát videohry celý den. Ne, takhle to jako špatně. Ne. Je růst je potřeba, ale jako nehnat to do extrému, kdy prostě jako už budeš mít auto, budeš mít prostě barák, budeš mít ženu a řekneš si, když už vlastně mám ženu a děcka, tak proč bych nemohl mít milenku jednu? No, že to je normální, nesnáme, ale... Pátou. Mena, ale to je normální. Dneska už. Dneska už, no jako já nevím, to je když mě bývalka řekl, to... že vlastně je normální ho mít Pokémony, jakoby. Já nevím, to je normální. Je normální hodin jiný věci, ale tak... Mena, tak srovnávat na milenku. Pokémona máme na to teda extrém, jako na rozdíl, nevím, jestli ty Pokémoni uspokojují, ale teda dobře. Jako radši bych měl teda 5 milionek, než ty Pokémony v telefonu. No je tak jako, co je, oka. Jo, to zabolí, no. Tak ne, já to nemyslím, jako, ale prostě vyloženě, jako, jo. Tady se někdo diví nad tím, že prostě se mu to nelíbí, ale tak mě na tak to funguje dnes, tak jako co mě na tak... Co má ten chlap, když by se doma nudil? Mě řekni.
No? Ještě jednou a znova, nepochopil jsem. Říkám, co má dělat ten chlap, když by se doma nudil, no tak víš co, to je právě to, z čeho to dělají chlapi, z té rozežranosti, no tak. No, tak ale právě, a to je to, co říkám, to je ten materialismus a ten prostě, že nikdy nemáš dost, nikdy nejsi spokojen, dostatečně spokojen, to bys řekl, jo, prostě mám všechno, co jsem v životě chtěl, furt chci více, jako. A jako, co je podle tebe teda to naplnění to hlavní toho života, teda? No tak ale to máme každý jiný, ale tak jako, co bys, bys jako chtěl mít, jako, mít takovou tu zlatou metu, když si řekneš, v tento okamžik už prostě teda mám to, co jsem chtěl, už mě to stačí, už nepotřebuju víc, jako. Kmena, máš vychovat děcka, mít rodinu zabezpečenou a to je tvůj úkol správný, jako tady víc toho na světě prostě nemáš udělat, máš se nebo rozmnožit, ty vole, vychovat další generace a nazdar, což mě nebaví takové sračky, takže úplně v pohodě. A, no tak a to je právě o tom, že jako toto pro tebe není, jo? Tak není, už jsme se dostali k tomuhle tématu, plánujete mít vůbec jako... Ne. Jo. No jména, tak to je zase prostě já můžu a nechci a no. Strejku měl bys možná už zabrát. Asi tak jako, reálně jako nic proti. Jo, ale pokud jako nic to, proti, tak to jako, tak může, ano, může, jako dík, nic proti, může, tak co dělat, když mi to neklaplo, že jo, tak ne, jako... pak už je prostě nejvyšší čas, jména, jako. Na rovinu. Čo? A myslíš, že to nevím, ty vole, jako... Co si myslíš o sobě, že... Ale se mi chci poučovat, ty vole, jako... Ale tady, to je ta motivace akorát. Nad 50 let, ty vole. Ale no. Chci poučovat, ty vole, jako. No, poučím tě, no. Jestli chceš poučit, ne, tak já tě poučím, jak vznikají děti, no. Dojdeš, vole, do Globusu, vole, ukážeš celenskou kartičku, jedno dítě. První jsou dva motylci, pak včelička. Ne, říkám, dojdeš do Globusu, ukážeš členskou kartu, vole, a tam si vybereš černouška, vole, to, no. Dojdeš, vole, řekneš, mám slevový kupon, tak to dostanete dalšího zdarma, vole. Že prvě, jestli chcete bundle, tak tady máme. A opomáš se vám pír, že jste černý humor, vole, to bys totálně zabil. To by nebyl dobrý nápad. Tak jako, jestli tomu nechci říkat, víš jak, takhle, tak to můžem změnit téma, že jo. Nebudou to černoušci, no, ale budou mi čeknout oči, co? Třeba holokaust, že? What the fuck? Ten se nikdy nestal, to je fanfikce. Šmarja, ne, to bylo přesně na firmě, mě se bavíme, ne, a to říkám vlastně dneska mezinárodní den obětí holokaustu, Boris prošel kolem, však žádný nebyl, říkám, ty piču, víte, říkám kolik, víte, že to jsou tři, a to byste museli nahrané, mám to nahrané, do piče. Hezky, pěkně. Takže dostanou přidáno, jsem slyšel teďka. Těla, že kdyby byla někdy nějaká druhá světová válka, vtf. Přesně co to bylo, nekuřím, tyjo. Jak řekl Jirka, exactly. Exactly. Give me a boost, please. Já si odcházím, že máš baterka v myši, vole. Nejvyšší čas asi přes... Máš bezdrátovou myš? Jasné, bezdrátovou tu klávesnicu a mám tam novou tu od bratra konečně na poroce. Vytaženou tu podložku pod klávesnicu a myš, ne pod klávesnicu a pod myš zároveň Wolfensteina, víš, New Colossus. Tak. Takže bomba. Z ty hodby asi dostanu copyright. To... Kto? YouTube. Jo, židí, copyright, jo. Ne, že bych měl v pozadí zapnutý písničky, ale... ale máš zapnuté písničky v pozadí, jo. Ne, já na ten copyright úplně jebu. Ano, stačí, bohatě, když si u toho videa vepneš zpeněžení, vole, a ten copyright se tam vůbec neřeší, jo. Já prostě, vole, víš, jak... Tak já smyslím, jasný. Když to streamu ti to video uloží, nebo jak to funguje? Jo. Když streamuješ, tak je normálně záznam a na YouTube se ti to normálně uloží jako video. Jen přepíšu prostě třeba název na záznam streamu, že jo? Ne stream, ale záznam streamu. A je to. Proto je pro mě teďka mnohem lepší a úspornější časově prostě zapnout ten stream, když takhle s někým hraju. A nechat to potom uložit jako video. Než se mrdat ještě s editováním, píče, víš, jak, vole. No a pak to máme na všechno nevystříhané a bude se to jmenovat grilování společně, vole, tady letení.
No tak Jirku, jako víš co, předtím prostě jsem, že za den jsem natočil třeba 3 hry CSka, jo, to máš 3 hodiny cca, každá hra hodina, že jo, a potom každý to video jsem musel upravit prostě v nějakém, že jo, v nějakém programu, to bylo dalších 30 minut času, nejmíň, jo, a potom se to ještě musel renderovat, vole, což je dalších, já nevím, vole, hodinové video, třeba dalších 30 minut, 40 minut času. To si pamatuju, jak já šel na starém kompu, jsem ty vole renderoval, píčatý výdám, ale to trvalo třeba 28 hodin. To byl mazec jako na rovinu. Ale prostě jo, ale prostě z hodinového videa jsem nechal 2 hodiny času, no 2,5 hodiny času prostě v piči. Pomoc, starý. A teďka takhle zapnu stream, můžu streamovat 2-3 hodiny a prostě po, já nevím, 6 hodinách se to uloží jako video na YouTube, že? Od ukončení streamu, a je to. No nemusím nic řešit, nic renderovat. Pomoc, pomoc, děkuji. A nevíte, kde chcípnu Ados? Nevidíte někde tu mrtvolu toho loupáka? No, tady mám defibrilátor, víš jak? Tak když vezmeš defib, aby tu zašli, že to ukáže, kde je. No to je vlastně fakt. Tamhle. Ježiš, on se tady rozplácnul. Kurva se neříká sobě. Co do piče? A to se AFK, takže stejně jako. To se kouká na stream, víš? Nemáš nějaký medkit někde? Ty jsou nahoře, no? Kdyby zastal se, nechal si nějak tě heal, no? Ne, to je dobrý. Já jsem silná, nezávislá, samostatná žena. A kurva, toto miluju, no, tady ty vole, to je něco na mě. Strong female bullshit, jo, říkáš. Jo. Strong female charakter. To ještě mám rád takové hovna. No to je genderově nezávislá. Kráva vytapaná. Píchlo ti kolo, vyměň si, hele, já to nevím. Však, víte jak je ta Greta, nebo jak se jmenuje, ta malá svině, no. Tak teďka nedávno, tak byla na nějakým, já nevím, co to bylo, prostě měli tam fotku, byli tam 4, jo, byla tam ona uprostřed, vedle ní pravo vlevo 2 bílé holky a napravo prostě byla černoška. A oni tu fotku odřízli prostě a tu černošku jak kdyby prostě odřízli pryč. Ta černoška je zažalovala za prostě rasismu, za tohle sto. A jediná věc, co oni se jak kdyby bránili, tak byla, že prostě tam za ňou byla moc zelená budova a kazila tu fotku celkově. Hezky, pěkně. Výmluva, proč jsme smazali. Proč jsme smazali. Já jsem mrtvej. Prosto jo, takže tam byla prostě zelená budova. Musíš teda být slušný a říct to rázně, striktně. Pardon, slyšnost je moc černá, na shledanou. Jako byla, no. Ty kazila kontrast. No teda Greta, takový ekologický aktivista a taková rasistka, jako to je hrozné. No, ale fakt strašně. Čistě teoreticky nebyla rasistka. Ta prostě vedle ní akorát jako to kradla vzduch. Ty píš. To je hovat, ty vole. Kluci, nic, já půjdu chrapat, já jsem unavenej. Dobrá, taky. Jdu se vykoupat a spat. Kolik je hodin, aha. OK, hoši, dobrou, lec. Když to teda ukončím. Já nám dohrál Wolfensteina. Hoši, opatrujte se, dobrou noc, milá a... Uvidíme se, až se uvidíme, jo, pánové, a jména, pamatuj si, zeleninku, ovoce, bílá pečivo, nejes, prosím tě. Na to myslím, ale jména, to je fakt základní jména, změna stravy. Ale já vím, mi se jenom líbí, že prostě jako, jména, to je v pohodě, já to beru, akceptuju to, ano, you are good boy, love you. Tak, takže už nebudeš se přežírat na večer, jo, super, dík. Já se nepřežírám, vole, sorry. No, tak, ok, dobře, dobrou jména. Tak dobrou noc. Žádné, žup, ahoj. Dietku pěkně, dobro, zatím čus, měj se. Čau. Ahoj. Ten Discord musíte vypnout. Jo. Já nebudu starý, každý vždycky slyším, jak zahodí ty sluchátky.
Typické. A až třeba po 3 minutách, tak vypne ten Discord teprve, víš co? No, tak tam není poslouchat se zajímavého, tak se mě zatím čau, ahoj.